Krásný dobrý den, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Greenwald ze studia Poděbrady. A mým dnešním hostem je již podruhé Jindra Jašík. Já tě zdravím, Jindro, ahoj. Taky zdravím, ahoj. Tak povídej, co je u tebe nového schválně? Tak rovnou na začátek nějaké změny a jinou, jak dlouho, co jsme měli první vysílání, to by mohlo být už nějakých pár měsíců, viď? Tak co se u tebe odehrálo nového? Odehrálo nového, to je hodně otevřená otázka na začátek. Právě. No, tak už jsem určitě nastoupil do toho výcviku v tom otevřeném dialogu, který je to pro mě hodně inspirativní. Když jsem se o tom dozvěděl, tak jsem se tam chtěl přihlásit. No, nějak jsem o tom ani nepřemýšlel, protože jsem věděl v tu chvíli okamžitě, že to je to ono, co bych teď měl udělat. Takže já jsem za to moc rád, byl to dobrý pocit. Jsem ho poslechl. Potom novýho, setkal jsem se s pár příběhama, lidma, který taky si prochází nebo procházeli něčím podobným jako já. Poznal jsem i několik lidí, který vlastně pracují v sociálních službách a v různých vlastně takových pomocných, nápomocných profesích, kde vlastně jsou to opravdu kolikrát lidi, kteří se taky všemožně snaží a dělají úplně nemožný pro to, aby nebo možný, ale na hranici svých možností, protože do toho tomu dávají opravdu hodně, snaží se pomáhat tady vlastně duševně nemocným lidem v Česku. A do toho mě docela dost rozhodili, dá se říct, ty příběhy, které teď se zveřejňují na tom webu neklid.net, kde když jsem si to četl a uvědomuji si, že některé věci typu byl jsem úplně klidný, normálně jsem zavřel dveře, můžou znamenat, že ten člověk v té psychóze zvýšil hlas a práskl s dveřma. Jako OK, ale to, co potom vlastně jako člověk čte, co následuje, taky kdyby to bylo tady v téhle variantě, tak mi to připadá jako docela dost jako nelidský. Zvlášť pokud si člověk uvědomí, my jako používáme duševní nemoc a různé diagnózy a podobně, ale podle mě důležitý si jako říct, kdo ten člověk vlastně s tou jako duševní nemocí jako je. To jsou velmi často lidi, kteří jsou plní traumat a opravdu nepěkných zážitků, který nastřádali během celého života. Tam prostě v podstatě i mně se to docela potvrzuje, že velmi často tam je něco jako hodně bolestného. A ten člověk spíš z mýho pohledu potřebuje soucit, pochopení, na nějakou snahu, a ne aroganci, řev, kurtování. Hned napříjmu prostě velmi 49% podle nějakého sociologického výzkumu jsou lidi, kteří mají nějaký sexuální trauma. A to mně přijde docela jako v kontrastu s tím, že z těch příběhů z toho webu Neklid se dá docela jednoznačně vyčíst některých pár věcí, které se tam neustále opakují, jako že hned napříjmu musí v přítomnosti třeba 4 chlapů si ženská svlíknout do naha a pak ještě odtáhnou a třeba přikurtujou takhle nahou prostě někam do místnosti pod kamerama. To je jako, ať jako se chová jak chce, ale tohle je naprosto jako nedůstojný zacházení s lidma, který mají traumata, což je podle mě mnohem přesnější označení než nějaká psychiatrická diagnóza nebo duševní nemoc. Prosím tě, já ti do toho jenom vstoupím, prosím tě nějaký bližší jakoby kontakt na ty stránky, protože já, když jsem se zadal Neklid, tak mi tady vyskočí spousta restaurací. Neklid Praha, restaurace Neklid, podobně. Neklid.net to je. Neklid.net, jo. A kdyby náhodou právě lidi neznali, až se na to můžou v klidku podívat. A no. Já tě ještě tak poprosím, jestli by si možná řekl trošku něco o tom vůbec webu trošku víc, protože vím, že poslední dobou se o tom docela zmiňuješ. Tak co to vůbec je? S čím se tam můžeme setkat? Jsou to vlastně, je to web, kam lidi píšou zkušenosti
svoje s takzvanou péčí psychiatrickou. A já zase nechci říct, že veškerá psychiatrická péče je jakoby špatná. Ono mě na tom trošku zaráží, že ve všech lékařských oborech mi přijde, že čím je na tom pacient vlastně jakoby hůř, tím lepší a kvalitnější péče se mu dostává. Ale tady to je přesně naopak. Jo, pro nějaký, když je člověk v lehčí psychóze, tak jde na oddělení, kde je to docela v rámci možností, si myslím, jako, že slušný, ale pokud je na tom jako opravdu špatně, tak ho prostě přivážou a někdo napíchají někcem a někdo se s ním vlastně o ničem nebaví, jakože tam se o léčbě fakt jako moc nedá asi bavit, co jsem si tak četl, jako tam třeba, když se tady dívám, teď tam psala nějaká Soňa Švajnochová, že byla v Dobřanech a že sdělila vlastně myšlenky na sebevraždu někomu z blízkých, nebo možná byla předtím ještě v nějaký nemocnici taky, jakože už v nějaký léčebně, ale sdělila někomu tady tuhle obavu nebo myšlenku s tím, že to je všeobecná sestra, fyzioterapeutka. A takže asi měla důvěru vlastně v ty doktory a následoval v podstatě tady po tomhle převoz na neklid v Dobřanech, svlíknutí do náha, uzavřít na 24 hodin do místnosti, hlídání tu kameru s tureckým záchodem a ještě teda jako tam byl takový bonus, že zrovna měla menstruaci, tak prosila, jestli by si mohla nechat aspoň kalhotky a to, tak to vyřešili tím, že jí navlíkli plínku. Což to je naprosto jako dehonestace podle mě jako člověka, jako jak se má asi potom cítit. Jakože. A hlavně můžeme se o tom bavit, jakoby, jak chceme, ale já jsem se bavil i s některýma lidma, kteří prošli tady tím pavilonem. Bavil jsem se vlastně s těma sociálníma pracovníkama, některýma, který tam vlastně většinou nechtějí ani pustit, chovají se k ním neuvěřitelně arrogantně. A potíž je vlastně hlavně v tom, že nikdo nemůže to moc říct, protože když řekne něco vlastně přímo ten mocnej, jakože, tak to není bráno jako relevantní ukazatel, protože je přece blázen, tak to všechno vnímá úplně jinak. Když by se ozvali nějaký rodiče, tak synáčkovi nebo dceři nebo tak se podstatně ještě zhorší tady ten pobyt. No a sociální pracovníci jsou takové situaci, kdy z nich cítím jako dost silnou frustraci v tom, že když se proti tomu nějakým způsobem ohradí a zveřejní to, tak budou potom, tak už se tam pak vůbec nedostanou za těma klientama vlastně, za kterýma se potřebují prostě občas dostat, aby jim aspoň trochu jako ulevili. Takže je to taková jakoby dost těžká situace a moc nerozumím tomu, jak je možný, že tohle jako v 21. století jako možný takovýhle. Jo, teď ještě asi si představit, jak na tom jsou psychotici v těch nejhorších případech. A tam je jich na pokoji prostě několik. A při sebe menším náznaku nějakého neklidného chování okamžitě vlastně následuje kurtace a tady tyhle věci. Nebo tam byla, jsem si včera četl ještě příběh, paní, která nedokázala být tam stresu a hodně problémů, které se nakupily dohromady, nedokázala jíst už docela nějakou dobu, třeba nevím přesně, ale třeba měsíc. A že v sobě neudržela ani Nutrilon, který si vlastně, protože si nechtěla nějak ubližovat, jenom prostě, ani to nebyla anorektička, jenom prostě to ten žaludek to jídlo nepřijímal, takže ani ten Nutrilon v sobě neudržela. A na tom pavilonu 27 Bohnicích vlastně byla nucená, vlastně tam dali karbanátky s nějakýma bramborama a byla nucená to vlastně jako okamžitě všechno sníst. A když se snažila vysvětlit, jako jak na tom je, tak jí bylo řečeno, že tady jako odmluvat nebude, že tohle nehrozí a jeden zdravotní bratr prostě chytil hlavu, obstarával vlastně jako mechanický kousání, tedy tímhle způsobem a sestřička jí trvala do pusy, prý docela s velkou rychlostí a jelikož šlo ještě navíc o onkologickou pacientku, kterou bolely kosti a klouby už tak dost, tak to prej bylo jako fakt jako peklo tady tohle. A tohle to má být jako péče a to není vlastně ani nic
dá se říct, proti psychiatrům, dá se říct, protože mně přijde, že psychiatři tam radši ani moc jako nechodí. Tam prej přijdou jednou za týden na chviličku na vizitu, rychle s toma utíkají, ale to se přiznám, že 100% nevím, jenom tak mi to vyplynulo, že většinou to tam mají vlastně v péči zdravotní sestry, zdravotní bratři a v podstatě, co jsem tak slyšel i od lidí jako přímo, tak si tam vlastně dělají, co chtějí a s člověkem jako takovým tam jednají v podstatě jako s odpadkama, dá se říct, bohužel. Já vidím ostrý, no. Já samozřejmě mám zkušenosti s tím, že mi jezdí třeba klienti nebo lidi, co mě navštěvují, který mají taky zkušenosti s tím, že byli hospitalizovaní někdy několikrát. To musím říct, že to je hodně teda různorodý, že někdy opravdu říkají, že to byla relativně pohoda, že se tam třeba meditovalo tohle, že opravdu pomohli přístup personálu, že byl takový jako vstřípný, a někdy to jsou opravdu horory, kdy mám normálně i tendence tomu snad ani nevěřit, jako jak mi padá prostě brada, říkám, to snad ani není možný jako v dnešní době, jo, to by někam ještě do středověku bych to třeba zapasoval, jako že tam by mi to sedělo, jo, něco podobného. Já jsem si vybavil jeden velice zajímavý film, který se mi opravdu moc líbil, ale bohužel momentálně, co si vlastně mluvil, tak jsem se ho pokoušel najít, ale nenašel jsem ho. Možná, jestli budeš znát ty, je to skutečný příběh vlastně z Blázince, kde byla vlastně paní hospitalizovaná s tím důvodem, že vlastně při vstupním vyšetření oni vlastně záměrně se snažili vlastně toho člověka navíst otázkou, jako jestli někdy uvažoval o sebevraždě, na to, aby odpověděl, že ano, protože v tu chvíli oni mají jakoby právo ho bez jeho vědomí vlastně jakoby, nebo bez jeho souhlasu právě hospitalizovat, protože ho definují jakoby sobě nebezpečného. Jo, to jakoby pro ně je ten důvod. A bylo to opravdu podle skutečných událostí ve formě toho, že oni takhle plnili právě nějaký kvóty, aby vůbec mohli jako zařízení fungovat. Takže oni prostě úplně pravidelně zavírali úplně zdraví lidi, jenom proto, aby měli plnou kapacitu a mohli od pojišťoven čerpat prachy. Jako je to hodně hustý film docela. To jsem koukal, říkám, tyhle, to je snad sranda, ne? A ono to je opravdu podle skutečného příběhu, jo? I jsou tam právě, jak potom je soudili nějaké konci a takové věci, jak to ve skutečnosti dopadlo. Jako bylo to hodně hustý. Hodně zajímavý film, bohužel možná se mi ještě v průběhu toho rozhovoru podaří ho najít, jo? Protože těch filmů je samozřejmě hodně zajímavých z tohohle prostředí. Ať už to, já nevím, třeba Prokletý ostrov byl skvělý s DiCapriem, jo? Ale to už jsou jako příběhy samozřejmě možná smyšlený, nebo Sucker Punch byl skvělý a podobně. Takže mrknu schválně ještě na to. Chtěl jsem se zeptat na to 27, protože to mi tam vyskočilo přímo jakoby na tom neklidu hned, tak to vyskočí. To je tady nějaký jako hodně známý koncentrák, to vypadá, že jo? Takový jako nechvalně proslulej, že tam asi člověk teda nechce. No. Je to tak? No, jak se o tom mluvil, že je to hodně různoradý. No. To je právě o tom, kam se člověk dostane. To, co popisuju, nebo to, co je popisované na těch stránkách neklidu, tak to jsou příběhy vlastně z těch uzavřených oddělení, z těch vlastně, jakoby, dá se říct, nejhorších, ale stejně je zvláštní, že ty uzavřené oddělení fungují skoro v každém větším městě, by se dalo říct, nebo za tím větším městem, a nějakých 70% z celé republiky, jako když vezmeme všechny dohromady, tak zhruba 70% těch příběhů je právě z toho pavilonu 27 v Bohnicích. A další pak nějaká část jsou asi Dobřany, jako občas některé ty příběhy, no, jsou ještě z Dobřan tam, co jsem slyšel, od sociálních pracovníků je to taky docela asi podobný, akorát možná ještě není tam tolik lidí, kteří by o tom chtěli mluvit, no, možná tím, že to bylo z toho pavilonu 27 tak jakoby začatý ten web neklidu, tak zatím to vypadá tak, že jako nejvíc jich příběhů, nebo zatím je nejvíc příběhů tam. Možná, že se časem dostane i na příběhy z dalších oddělení, ale mně to zatím opravdu připadá, že už ten web funguje nějaký ten pátek, že i když můžou na tom oddělení argumentovat tím, že nebo v podstatě, co je ještě teda jako, co bych určitě chtěl zmínit, jak se k tomu webu staví vlastně jako psychiatrická nemocnice v Bohnicích. To je úžasný. Na stížnosti v podstatě by se dalo říct, svých pacientů reagují tak, že poslali na toho pána, na Michala Štindla, který vlastně stojí za tím webem neklid, tak na něho poslali právníky z renovované, opravdu hodně renomované právní kanceláře, aby to okamžitě stáhl. Mě to poškozuje jejich dobrý jméno. Tak asi takhle to mi přijde na tom ještě jako největší paradox, že ještě se to jako snaží vlastně jakoby zamést, zahladit
jakože nic není, nebylo, není. Nevím, no, tohle na mě taky nepůsobí úplně jako pokrokově. To je hodně drsný. No. Já co jsme si psali, já nevím, jestli s tím máš nějaké zkušenosti, anebo třeba možná kdo nás bude poslouchat. Já už se opravdu nevybavuji, jak jsem se k této informaci dostal. Jestli mi to říkal buď nějaký člověk, který třeba tady u mě byl na sezení, nebo jestli jsem to. Vím, že to bylo verbální cestou, jo, že mi o tom někdo vyprávěl, ale už si nevybavuji, jestli to byla jeho vlastní zkušenost, ale myslím, že dokonce opravdu jo, tuším, že to byla nějaká paní nebo slečna. A ta říkala opravdu něco o té inzulínové terapii. Ty jsi o tom někdy slyšel, že to opravdu existuje, nebo jsi to slyšel ode mě poprvé, když jsem ti to psal? Ty inzulínovou terapii. Já vím jenom, že doktoři často přirovnávají jako inzulin k antipsychotikům, ačkoliv jako nikdo neví, co antipsychotika vlastně přesně konkrétně dělají a co schizofrenii způsobuje, což v případě cukrovky a inzulinu je docela jasně změřitelný a definovaný. No, tam já si opravdu vzpomínám, že mi právě vyprávěla, že to probíhalo, nevím, jestli to bylo teď anebo dříve, ale opravdu, že byla daná dávka, vlastně velká dávka právě inzulínu, která vyvolala právě šok u toho člověka, kde se začal třást, potit, bylo mu neskutečně zle samozřejmě, protože mu byl vlastně navozený šok, jakoby tý hyperglykemie v tomhle asi případě. A potom vlastně prej ledová sprcha, přitom byl přikurtovaný právě, se zmítal nějaký agony, říkali, že to bylo úplně šílený. Pak ledová sprcha, trošku najíst a zase zpátky, a tohle se opakovalo prostě v nějakých kolečkách, jakože tímhle způsobem se dříve, nevím kde, tady jakoby léčili psychicky nemocní lidi. To je docela zajímavý způsob, mi přijde. My mohli třeba, nevím, amputovat kotník, že jo, nebo zlomit obě ruce. On potom už taky přestane jako na to trošku myslet, že jo, když prožívá takovýhle věci. Šílenosti, jako my se tomu smějeme, ale bohužel jako za bránama některých ústavů se dělou opravdu na dnešní dobu naprosto nepochopitelný a neuvěřitelný případy. A přesně ty jsi to krásně definoval, jo. Člověk, který vlastně jakoby nejvíc potřebuje to nejjemnější možný zacházení, tak se s ním opravdu jedná, takže podle mě to ten stav jedině může zhoršit nebo utvrdit, nebo něco, no fuj, jo, že to opravdu je kontraproduktivní v podstatě. Jo. Rozumím tam, že ono to taky asi není úplně jednoduchý u lidí, kteří třeba si nevím, chtějí šáhnout na život, nebo jsou třeba nebezpeční svým chováním vůči okolí, ale no tohle by se přece mělo nějakým způsobem rozlišovat. Jo. A samozřejmě nějaká míra toho, aby jsme pořád se k sobě chovali jako lidi, ta by měla být snad úplně automatická, a ne jako, aby vznikaly takovýhle weby. Což si myslím, že je dobře, že něco podobného se poukazuje vůbec na ty praktiky, co se může dít, ale ještě přesně, aby se ten systém bránil jako tím způsobem, že jako tady někdo na nás práská pravdu, to se nám jako nelíbí, to, nedělejte to. Takže pokud by někdo z posluchačů měl nějaký, bohužel, podobný jakoby případy, ať už z tohohle oddělení, nebo vzhledem k tomu, že byl nějakým způsobem ponižován a tak dále při nějaký svý hospitalizaci, tak mrkněte na stránky neklid.net a můžete eventuálně tam asi přispět nějakým příběhem, že jo? Asi to tam bude nějak normálně vkládat, nebo nějakým, jak tohle probíhá. Já jsem v podstatě nepsal, protože mý zkušenosti s léčebny jsou v podstatě jako pozitivní, dobrý, v pohodě. Což podle mě jenom dokazuje, že se to dá dělat jinak. A on v podstatě i přímo, byť teda zdůraznuju, že v jiné souvislosti, ale ředitel pan Holý v psychiatrické léčebny v Bohnicích, nedávno jsem od něho četl článek, kde vlastně psal, že v rozpočtu pro psychiatry chybí prostor na lidský práva. On to dával v souvislosti s tím, že přivezou lidi a musí dát třeba na pokoj o 12 lůžcích. Což je šílený, jo, a tam třeba na tom oddělení to neprobíhá tak hrozně, jako, jo, ale už jenom to, že prostě je člověk na pokoji 12 dalšíma cizíma lidma, který taky mají své problémy, se takhle jako združí dohromady, jako těžko se tam dá třeba jako dobře vyspat a podobně. Jakože jenomže právě to mně přijde jako ten takový to nešťastný, že psychiatrie na jednu stranu se snaží vypadat, že všechno zvládá, že všechno v pohodě, má všechno pod kontrolou a potom to možná i právě na ty jako zákonodárce působí tak, jakože, hele, tak když je všechno takhle v pohodě, tak když oni to zvládají tady s tím směšným obnosem, který vlastně ve srovnání s jinýma medicínskýma oborama nebo ve srovnání s jinýma státama dáváme, tak když oni to takhle jako zvládají, tak jako to tak necháme, proč bychom tam dávali víc, radši to dáme někam jinam. Takže podle mě potřeba i jako psychiatři měli mluvit o tom, že to není úplně všechno tak, že se to nedá vlastně zvládat. A já to chápu, že tam ty lidi na tady těch odděleních to mají jako fakt těžký a
ale právě proto by tam měli pracovat lidi, kteří tam vlastně pracovat chtějí. Takže určitě by tam měl být na tomu dvakrát takový plat, aby tam mohli být, aby to bylo zaplacený, jako ta péče případná, protože je dost možný, že tam berou tolik, že si říkají, že za to ani jako pečovat jako nebudou, ale a je těžký tam asi nikoho najít, takže tam zůstávají fakt jenom lidi, ale zase i zase, aby to nevypadalo, že každý, kdo tam pracuje, tak je jako špatný, je tam, objevují se i případy, že tam je někdo, kdo si třeba s někým opravdu třeba promluvil, nebo jako fakt výjimečný, jo? Ale že i tam jsou vlastně lidi, kteří to dělají a jsou na tom svým správném místě, i tady na těch třeba na tom Pavlonu 27 nebo v Dobřanech, kdekoliv. Vždycky se tam někdo takhle najde, ale podle mě právě, jestli tam jsou takový lidi, tak ti by nakonec možná mohli vystoupit a něco s tím udělat. A myslím, že první řadě by v takovýchhle zařízeních měli pracovat takový dobrý blázni, jako jsme my. Třeba, no. Který třeba zajímá opravdu ten, co ten člověk třeba prožívá, že jo? A právě ho možná ne úplně vždy na první pohled řadí právě mezi blázny, ale spíš ho opravdu zajímá, protože tam pak vzniká ta důvěra, dejme tomu, u toho člověka, že jo? Když opravdu ten člověk vycejtí a pochopitelně ten schizofrenik nebo ten paranoidně nastavený člověk nebo někdo v nějaký takový atace, tak prostě nedůvěřuje nikomu, že jo? Ta důvěra je tam hrozně důležitá a ta samozřejmě se buď prohlubuje, anebo totálně vymizí právě s tím přístupem k tomu člověku, že jo? Si tam někdo na mě naběhne prostě v bílejch rukavicích a prostě mě tam v podstatě ponižuje, no tak ty brďo, jako to je hodně špatný základ, bych řekl. Já teda osobní zkušenost nějakých takových léčeben nemám. Vím, že jsme kdysi byli navštívit jednoho kamaráda, který tam byl, už se ani nepamatuju, z jakého důvodu, jestli na nějaký odvykačce drogový nebo něco podobného. Ale mám teda zkušenost, co jsem byl ve vazební věznici vlastně na Pankráci několik měsíců. A takhle tam s náma zacházeno teda nebylo. Jako tam to bylo relativně docela v pohodě, musím teda říct. Jo, ale tam by, dejme tomu, v úvozovkách i člověk třeba očekával nějaký takovýhle přístup prostě, jo, tak člověk se provinil v úvozovkách proti nějakým zákonům a blablabla. I když to mi taky přijde trošku nesmyslný a bylo tam taky zvláštní zacházení, ale jako tam bych to ještě, dejme tomu, nějakým způsobem zkousnul, jo, prostě to je basa, tak asi to tam nebude růžový, jo. Ale prostě hospitalizace v nemocnici, která je ještě jakoby primárně zaměřená právě vlastně jakoby na léčbu duše, když bych to tak řekl. Tak to je hodně drsný teda, jako bohužel. No ono celkově to zdravotnictví stojí trošku za prd. A říkám, aby jsme byli trošku objektivní a ty to správně vyrovnáváš s tím, že ne vždy a ve všech zařízeních to bohužel takhle špatný je. Hele, je možnost vlastně si vybrat, kam bude člověk vlastně jakoby odvezen, anebo kde bude hospitalizován, když je v nějaký takovýhle jakoby atace, nebo to prostě ho šoupnou do nejbližšího možného zařízení. Jak tohle probíhá? Ale v atace to má těžký, protože se tam většinou dostane jako nedobrovolně. Takže jakože někdo zavolá, hele, je tady člověk, který je úplně mimo, tak vlastně přijede pro něj sanitka a násilím ho vlastně odvleče a jede podle toho, kam je to vlastně naspádovaný. Aha. Takže pokud je člověk na tom nějak tak jakože cítí, že mu třeba není dobře, že si to trošku jako uvědomuje, jo, nějak tu svou situaci a že něco takového asi jako bude potřeba, tak si může třeba jako trošku vybrat, jako že třeba půjde radši tam nebo tam. Já určitě doporučuji napřed obrátit se třeba na Fokusy nebo v Plzni Ledovec a tak dál na různý vlastně spíš organizace, kde pracují taky psychologové nebo psychoterapeuti a hlavně jakoby lidi, jakože fakt, co jsem poznal s silným sociálním cítěním, že ona tam to vnímám, že je vlastně jako důležitější než v podstatě až tak ta odbornost, jakože někdo, kdo s tím člověkem bude trošku soucítit a snažit se mu pomoct, k čemu je člověku, že se dostane do rukou profesionála, který na něj hledí skrz brýle a jenom ho škatulkuje, co mu dá, kam ho pošle. Takže to je, dejme tomu, potřeba až v té poslední fázi jako rozlišit, jak moc je to hrozný. Ale mě tam ještě zaujalo ta tvá paralela s tím vězením na léčebnou. Jsem se nedávno bavil s jednou bývalou soudkyní a tady na podobný téma. A ona právě říkala, že když člověk jako spáchá trestný čin, jo, vyloženě jako zločin, něco, prostě cokoliv, tak je mu přidělený advokát nějak do 48 hodin a do 3 dnů musí být rozhodnutý o tom, jestli zůstane ve vazbě a jak se to bude vlastně vyvíjet dál. Jo. Když to
A taky je tam hodně dohlíženo právě na dodržování těch lidských práv. A když jde o hospitalizaci duševně nemocného člověka, a třeba i dobrovolnou, jo, vem si to, že přijdeš vlastně dobrovolně, že ti jako něco je, že to není úplně dobrý, a teď zjistíš, jak to tam funguje, že ti tam vlastně nemají, nikdo nějak extra jako nepomáhá, třeba z tvýho pohledu se ti to tak zdá, tak si řekneš, že bys už šel jako pryč, že bys šel třeba řešit za nějakým psychoterapeutem nebo to řešil nějak jinak. No a v tu chvíli můžeš, zákonem je daný, že můžeš podepsat vlastně jako reverse a odejít z dobrovolné hospitalizace, že můžeš dobrovolně odejít, když tam přijdeš dobrovolný. Problém je, že psychiatrie si tohle vykládá jako dost po svým a v podstatě a hodně tím i operuje, hodně i se zdůrazňuje, že člověk, když je tam dobrovolně, nemusí tam být, je to jeho výsada, právo, on tam přišel, může kdykoliv odejít a podobně. Tak to je fakt výsměch oproti tomu, jak to v praxi funguje, protože když člověk chce odejít, tak se na něho usmějou a řeknou, no tak jako jste tady dobrovolně, no jako máte na to právo, ale během 5 minut se ta vaše dobrovolná hospitalizace změní na nedobrovolnou, jestli to chcete podepsat, tak my vás tak prostě tady budete nedobrovolně, nám je to jedno, my vás jako nepustíme. Takže velmi rychle z dobrovolné, no, hospitalizace stává nedobrovolná, v praxi to tak funguje v podstatě běžně, a potom oproti, no, to znamená, že to musí jít vlastně jako k právníkovi. Jo, taky ten člověk vlastně dochází v tu chvíli, kdy se změní, když je nedobrovolná léčba, tak to má projít nějakým soudem a má proběhnout nějaký proces. V praxi právník do 7 dní, jo, ne do 3, ale už do 7 dní se to má jakože vyřešit, takže týden tam ten člověk vlastně může být, si s ním můžou dělat v podstatě úplně, co chtějí, můžou ho kurtovat, kdy chtějí, dávat do něho jakýkoliv látky, chovat se k němu jakkoliv chtějí a podobně. A po tom týdnu už se teda jako musí o tom rozhodnout, nicméně to rozhodnutí většinou probíhá, takže ten právník to dělá automaticky na základě té odbornosti těch lidí, s tím člověkem se nikdy ani nesetká, nevidí ho, jenom to prostě v podstatě jako podepíše, jakože to je vlastně jako hotovka. Takže nikdo tady tohle legislativně vlastně neřeší a velmi lehce se opravdu stávají z těch dobrovolných, nedobrovolných a i jsou zneužitelný ty nedobrovolný od začátku, protože když teďka bys na někoho zavolal, že s tím třeba žiješ, nebo tak, hele, tyjo, ten člověk je úplně, úplně mimo, prostě odvezte si ho, prostě já nevím, co s ním mám dělat, a zněl si toho jako přesvědčivě, tak si pro něho přijedou, odvezou a když pak bude nasraný, že se ocitl někde zavřený v nějaký jako místnosti, kde vůbec nechtěl být a nemá tam co dělat, tak to ještě vyhodnotí, jako že je na tom fakt špatně a dají ho na nějaký horší oddělení, takže... Je, že ten člověk se většinou samozřejmě brání, že jo? A, ti, no právě, a to právě no tak, oni berou jako ten impuls k tomu, že jo, jasně, chápu. Jde na nekty. To přesně tak, jako, ale tady nám někdo, koho vůbec neznáme, řekl o někom, koho vůbec neznáme, že je blázen. A když se mu to nelíbí a je třeba i potom jako agresivní, tak to je na injekci a na kurtaci, jakože. Ale je úplně jedno, jak na tom člověk vlastně... Ty krása, vlastně, tohle... je úplně šílený, jak se člověk zamyslí, jak je to vlastně jako tenkej let, jak se tam jako dostaneš, co by důp, ani o tom nevíš, a dostat se ven samozřejmě asi není žádná sranda. Mně se líbilo, i se mi vybavilo, tak jak mluvil Pierre právě v té jedné přednášce, jak zmiňoval, že vlastně ty psychiatři mají dělat něco jako takový ty kolečka, že se sami nechají vlastně na nějakou dobu vlastně hospitalizovat, aby vlastně byli v tom kontaktu s tím prostředím, kde vlastně budou potom nebo by měli nějakým způsobem léčit. A jak říkal, že pokaždý, že se dosnad stane úplně u každého člověka, když jakoby podepisuje ten, nebo jakoby končí mu ta zkušební doba, dejme tomu, takže říkají, hele, tak jako jak jsme tě zkoumali, člověče, nechceš si to tady jako prodloužit trošku, vypadá to, že máš velký množství nějakých problémů, jo. Že opravdu i z těch řad odborníků v úzovkách už jenom to, že se někdo o psychologii zajímá, tak si myslím, že je trošku možná jiný, jo, uvažuje trošku jiným způsobem nebo takhle, ale že opravdu spíš to je ten důkaz na to, že pokud člověka jako dostatečně opravdu zkoumáme, tak si vždycky něco najdeme. Jo, a já to třeba vidím jako v tom běžném životě, mně stačí třeba pozorovat nějakého člověka jenom chvíli, jak se chová, jak vyzařuje a tady to, ale to člověk prostě vidí, jo, v něm ty traumata, ty programy, jak ty peklíčky, jak se tam žijou tím svým vlastním životem a podobné dobroty, takže člověk by tam
ani neví jak a může už koukat spoza mříže a paradox je tam vlastně, že čím víc se vlastně brání, tím oni vnímají vlastně jakoby ten tu jeho hospitalizaci vlastně jakoby za správnou, že jo, protože pokud tě nepochopí a nepřijme, že jsi blázen a jak to vlastně člověk má udělat, když on vlastně v tu chvíli, kdy je hospitalizovaný, tak jako nechápe, že blázen je, že jo, a oni potřebují v první řídě, aby si řadil vlastně, aby si to přiznal, jestli to správně chápu, že jo. A pak by mohl být nějaký třeba krok k tomu, aby uznali to, že po nějaký době, nebo kdo to tam vůbec jako rozhoduje, tam je míra toho, kdy oni tě propustí, jako kdy už přestaneš být sobě nebezpečný, nebo protože ty lidi jsou v úvozovkách furt v té chorobě, že jo, zejména když třeba je neléčená, nebo neléčitelná podle nich, tak kdo tam jakoby rozhoduje o tom, jako kdo jak se vyspí, nebo jako podle nějakých, víš co tím myslím, každý jsme úplně jiný a kdo tam rozhoduje o tom, kdy nás pustí, nepustí, to je možná podle míry toho odporu vlastně vůči tomu zadržení, že když už jsme jako v pohodě, už držíme hubu, tak už jsme jako, můžeme jít zase domů. Dá se říct, no. Nebo nechci to úplně tak, ale často člověk prochází různýma odděleníma, až se dostane třeba na nějaký jako otevřenější. A třeba u mě to bylo tak, že si ověřili, takhle, aby se vůbec člověk dostal na nějaký lepší oddělení a nevyslužoval si ty horší a horší, tak musí pochopit, že dokud nezačne hrát s těma psychiatrama tu jejich hru a s tím personálem, tak se s těma prostě nedostane. Že oni mají v tu chvíli tak obrovskou moc nad tím člověkem a mně přijde, že asi je dost opojná, když tak se občas jako nad tím zamýšlím, že jediná cesta ven opravdu vede přes to říct, že člověk bude užívat tu medikaci, že ví, že je nemocný, že je to s ním špatný a že potřebuje tady od těch pánů bohu jako pomoc a začít spolupracovat, dodržovat vlastně ten jejich režim, který si vymyslí, co jsem se i tak jako četl třeba na těch příbězích z toho neklidu, když je nějakým horším oddělení, nesnažit se třeba někomu pomoct, nebo snad říct, že když do někoho spou jídlo lyžičkou a druhý za něho kouše, tak se ho jako nedej bože nezastat, protože to taky jako může vést ke kurtaci a podobně. Takže jo, tam opravdu je to... Takže takový... nedoporučuješ tam projevy lidskosti, když už tam seš. No na těch odděleních, kde... Je důležité přizpůsobit se vlastně tomu oddělení. Pokud na tom oddělení nejsou dodržovány projevy lidskosti vlastně strany personálu, tak se to neočekává ani od těch pacientů. Jako, takhle bych to asi dokázal říct. Ale to opravdu mluvím o tom úplně, jo, třeba o tom Pavlonu 27, nebo jo, o těch fakt těch nejhorších oddělení, protože jinde, aby to zase nevypadalo, že já nechci jako stigmatizovat nějakým způsobem psychiatrii, že to je obor z 13. století a všechno je tam špatný a že člověk tam přijde a hnedka prostě musí do nahá a přikurtujou ho a prostě, že takhle to jako úplně jako není. To fakt jako mluvím o těch nejhorších případech, protože mně přijde, že jak probíhá i ta reforma té psychiatrie, tak se právě na těch že se lepší oddělení zlepšují a horší oddělení vlastně tady tohle jako na to se úplně zapomíná. To chceme nechat tak nějak jako fakt v tom středověku v podstatě nebo chceme. No, nevíme, co s tím. Jako já chápu, že je opravdu potřeba ty lidi, pokud jsou v té psychóze, a věřím tomu, že většina lidí na tom neklidu, opravdu potřebuje třeba fakt sklidnit, ale jsem pro, jakože potřebují třeba, dejme tomu, silnější medikaci, jo, že tam budou chvilku chodit v podstatě v úzovkách, jako jsem třeba já byl jako zombík v podstatě chvíli, jo, že potřebují sklidnit. Ale potom potřebují taky něco jakoby navíc. A na tom oddělení to v podstatě bohužel funguje tak, že tam navíc tam lidi ráno vyženou vlastně z pokoje, to je taky jako otřesný. Ráno vyženou ty lidi z pokoju, můžou být všichni vlastně v jedné nějaké v podstatě místnosti, kde se nějak tak jako motají. Největší pecka je prostě kuřárna, protože tam je jediné místo, kde se něco děje, co jsem vyčetl z těch příběhů. Takže lidi, co třeba nekouřili, tak radši začnou, protože tam se dá jako s někým třeba pokecat nebo tak. A nesmí vlastně ani do toho vlastního pokoje. Nemůžou si třeba lehnout, když si chtějí jít lehnout. Oni musí jenom, když vlastně jako se pak zase večer otevřou pokoje, tak zase můžou jako jít do svého pokoje, takže tam člověk ani nejenže nemá nárok na jedinou svou vlastní věc, což ještě dejme tomu v rámci
nějaké bezpečnosti se dá nějakým způsobem pochopit, tak on nemá ani právo na to, aby si šel lehnout, když si chce jít lehnout. A to pro mě jako není úplně terapie, tam je to fakt jenom o tom vlastně, jako mi přijde donutit ty lidi, aby spolupracovali a mohli, a ono si tím vlastně neklidem i vyhrožuje, jakože když na nějakým slabším oddělení člověk nechce úplně třeba spolupracovat, tak mu je vyhrožováno tím, že půjde jako tady sem, aby teda jako začal spolupracovat. Což mi taky přijde jako... Že asi ví, že to tam není úplně super. Ale co by mě třeba zajímalo, ty o tom možná budeš vidět víc, nebo budeš schopen mi na to odpovědět, když bych se nechal hospitalizovat v úvozovkách jakoby dobrovolně, můžu nějakým způsobem já ovlivnit ten způsob toho, jakým budu právě hospitalizován, kdybych si prostě vybral, já nevím, jsem v háji, prostě mám problémy, myslím na své vraždu a tak dále, ale nechci, abyste do mě cpali nějaký léky, bude to tam respektovaný, nebo se musím podřídit v tom, že prostě o tom tam rozhoduje někdo, i když jsem dobrovolně. Jestli mi rozumíš, zejména by mě zajímala ta medikace, jestli je možný vlastně odmítnout. Jako myslíš myšlenky na sebevraždu, si říkal, nebo tak jako, že jsi psycholog. Cokoliv asi možná, no, jestli prostě vůbec, oni to rozlišou teda podle toho, jakým bych byl asi teda stavu, ale jestli vůbec i je ta možnost, že bych řekl, já tady teda půjdu, podstoupím nějaký, já nevím, léčení nebo rehabilitaci, nebo nevím, co tady poskytujete za výhody, důvěřuji vám, že mi pomůžete, ale třeba nechci brát právě ty léky, chci to projít jakoby bez nějaký medikace, jestli znáš případy, že je tohle možný, nebo to neexistuje. Jako v klasických léčebnách by se jako asi těžko pochodil. Jakože tam, ono to je vlastně, jako tam je striktně zastávaný ten biomedicínský model, kdy to, že třeba teď budu vymýšlet, jo, třeba, že ti ve 3 letech umřel otec, což třeba slečna v 10 tě začala zneužívat prostě otčím a podobně, tak to není nic, co by bylo potřeba řešit. Jo? Protože ty máš špatnou biochemii, a na to jsou prášky. Takže jako tam, pokud jdeš jako do psychiatrické léčebny, jako na nějaké vlastně tady to oddělení, tak se automaticky předpokládá, že budeš užívat medikaci, dá se říct. Jako bez medikace, neznám případ, že by člověk byl v klasické léčebně bez medikace, ale vím, že existuje třeba něco jako Holos v Opavě, Holos centrum, kde hodně praktikují vlastně jakoby grofovy techniky a tak. A tam, pokud máš něco, co se spíš dá zařadit do psychospirituální krize, než do schizofrenie, tak tam, když přijdeš, tak bavil jsem se s Milanem Hrabánkem, který to tam vede, tak lidi se často ptají, co mi je, pane doktore, co mi jako je, a on odpovídá jako, to já nevím, jak to mám vědět. A snaží se vlastně toho člověka pozorovat, bavit se s ním, zjišťovat, jak na tom doopravdy je, a až ve chvíli teda, kdy to vyhodnotí, takže mu opravdu nejsou schopní pomoct jinak, než vlastně tu třeba medikaci a podobně, tak pokud tomu, tak se mu snaží pomoct, no a pokud zjistí, že to teda vážně jakoby s ním nejsou schopní projít tady ten stav, že už nemá ten náhled na tu svou situaci, tak až potom ho vlastně, až potom se dostane do té psychiatrické léčebny, klasické, v Opavě. A tohle si myslím, že je vlastně, jako si myslím, asi odpověď na tu otázku, jakože tam, když bys šel a nebyl si úplně vyloženě fakt třeba tak mimo, jak už jsem byl mimo jako já, jenom tak jako trošku lehce, tak tam by ti, si myslím, jakože pomohli, no. Jako myslím jiným způsobem, že tam bys jako mohl, ale takových center je málo, jo, bo toho. Jo, ta odpověď byla přesná, děkuju moc. Já mám třeba kamaráda, kdy my jsme vlastně začínali spolu s nějakýma experimentováním s nějakýma psychotropníma látkama a podobně. Mně v té době bylo 13, jemu ještě o rok méně, takže 12. A vím, že to je takový jakoby nejsmutnější případ takhle z toho našeho okolí, protože spousta kamarádů, co začínali takhle s náma brzo, tak buď spáchali sebevraždy, nebo jsou z nich alkoholici, nebo právě zešíleli a podobné věci. To je relativně častý, nebo z toho našeho okruhu té party tam nejsou úplně. Že by jako byly růžový ty příběhy, jo, kam ten člověk potom žil. Ale v příběhu právě konkrétně tohohle kamaráda, tak já myslím, nebo téměř jsem si jistý, že opravdu začal prožívat něco podobného právě jako já, že mu to rozjelo nějakou psychózu nebo něco podobného.
A on teda úplně zamrznul v tom věku, kdy vlastně začal ty léky užívat, nebo ty drogy vlastně nějakým způsobem. A on na rozdíl ode mě, kde já jsem se s tím popasovával, dejme tomu nějakou dobu prostě, nevyhledal jsem nikdy nějakou pomoc a takhle a měl jsem obrovský štěstí asi, že jsem se z toho nějakým způsobem dostal, protože dokonce i ty psychiatři, kteří mě potom zpětně vlastně vyšetřovali nějak, když já jsem chtěl jenom odpověď na to, aby mi někdo prostě dal jako konečně tu diagnózu, jako co to bylo, jo, vysvětlete mi, v čem jsem tady žil těch 13 let, jako co mi bylo, protože jako něco se tady dělo, já jsem na to neznal odpovědi, proč mě chtěli všichni zabít a tady to. A oni se opravdu na jiné věci se shodovali, že to je zázrak, že jsem to vůbec přežil. A opravdu říkali, že je zázrak, že jsem se z toho jakoby dostal. Jo? Že i ten termín, ten psycholog nebo ten psychiatr říkal, že jako používali termín jako zázrak, což mě přišlo zajímavý. Ale tenhle kamarád právě šel asi tou jinou cestou. Nevím, jak byly ty začátky, ale nejspíš opravdu navštívil nějakého takového odborníka. A dneska je jako takhle v háji, člověka jsem fakt dlouho neviděl. No. Ten má diagnostikovanou roztloušenou sklerózu, do toho nějakého snad Alzheimera, Parkinsona, psychózy, úplně asi 30 prostě nějakých diagnóz je v invalidním důchodu s tím. A je těžký, co mu člověk může věřit a co ne samozřejmě, jo. Ale on docela často dává normálně i na svůj jakoby veřejný profil nějaký ty takový ty výpisy z těch lékařských karet nebo něco takového, jo, ty vyšetření. A říkal, že normálně, co jsem si s ním třeba psal nějakou dobu a takhle, tak říkal, že normálně na něj zkoušeli i jako chemoterapii, jo, že jako, jak se léčí, dejme tomu, nějaký nádor, jako opravdu z něj cítím, že udělali vysloveně pokusného králíka prostě, jo, že prostě tam se zkoušelo úplně všechno a jako horší už to stejně nebude, no tak uděláme tady to, jo, on procházel nějakýma exorcistama, zkoušel nějaký, dokonce ho se nechal obřezat v nějaký židovský obci, no úplně prostě šílenosti, jako opravdu pokusný králík a myslím, že to je přesně jako ten případ, jenom když se na něj podívám, jak vlastně začínal a jak je na tom teď, tak vlastně v úvozovkách by se dalo říct, že ta léčba ten stav jako neuvěřitelným způsobem vlastně zhoršila. Jo, dřív na začátku, dejme tomu té psychózy, ještě nějakým způsobem prostě fungoval normálně a dneska už v podstatě není schopen fungovat vůbec a to je v tom kolečku lékařským opravdu xx let, jo, dneska mu nějakých 32, 33 let zhruba si myslím. Tak a je tam od nějakých 12, jo. To je 20 let prostě v tom kolečku a ten stav je horší a horší, což mi přijde už zarážející, jo, že asi tam něco probíhá určitě špatně, protože ten by naopak měl mít jako po 20 letech by musel být už jako logicky téměř zdravý, ale nějaký náprava tam není, spíš se ten stav prostě neustálým způsobem zhoršuje. No, jako ono to bude asi fakt těžký kolikrát, jako já jako takhle, ještě jedna věc, jakože on mohl mít z vedlejších účinků třeba těch antipsychotik a tak nějaký onkologický potíže nebo tak, takže možná ta chemoterapie mohla být i jako v téhle souvislosti, nemyslím si, že by s tím chtěli léčit vyloženě jako ty psychosomatický potíže nebo tu psychózu. Jo, to samozřejmě taky beru v potaz, že to tak může být. Jenom říkám těžký je se s ním vůbec jako nějak i bavit, jo, protože tam prostě opravdu je vidět proměny osobností, že prostě chvíli píše on, chvíli za něj píše něco, někdo, nikdo vůbec neví, jako, co se do tam proměňuje, takže tam se blbě navazuje kontakt vlastně vůbec zjistit, s čím se člověk vlastně v tu chvíli baví, nebo s čím si píše vlastně. Takže to je hodně složitý, ale prošel toho neuvěřitelné množství a on byl několikrát to, opravdu i o něm psali třeba jako v novinách a takhle, že pobíhající nahý mladík, vydávající se za boha, že se ztratil a tak. No, okay. Klárek, je smutný případ docela toho, jak se to dá nezvládnout to, nějakým způsobem. Zas na druhou stranu to jako léčit, podle mě to je jako nejtěžší, nejtěžší obor, jak bych řekl, protože do toho mozku nikdo v podstatě nevidí, do myšlenek už vůbec ne. A jako, jak vlastně jako chceme léčit myšlenky, dá se říct, ve své podstatě. Že jako nemyslím si úplně, že by psychiatrie jako nechtěla léčit nebo chtěla to dělat špatně, ale a myslím si, že opravdu má jako fakt hodně těžkou pozici jako ve všech možných úhlech pohledu. A to zase jako úplně nezávidím. No, tady. No, já si pamatuju, co jsem se s ním setkal, to je, může být nějakých 5 let zpátky zhruba, kdy mě to prostě zajímalo, jestli bych nebyl schopen mu nějakým způsobem pomoct nebo takhle. A opravdu jsme si sedli, pokecali jsme, já nevím, 2-3 hodinky jsme si prostě povídali a opravdu vykazoval veliký známky zlepšení. Jo. Tam se snížili nebo se úplně vysadili právě nějaký léky, kterých bral úplně neuvěřitelné množství.
jo, kde to naštěstí nějaký zrovna ten psychiatr, u kterého byl zrovna jako doporučoval. Jenže problém byl v tom, že on navštěvoval několik těch odborníků. A když u něj se začalo zlepšovat opravdu fyzický zdraví, začal se cítit líp, myslím, že v té době i snad přestal jíst maso, aniž bych mu to jako nějak doporučoval, ale prostě jako nějakým způsobem se začal jeho stav posouvat, možná ve formě toho, že začínal brát zodpovědnost za to, v čem se nachází, že to jakoby on je tím tvůrcem, by se dalo říct, toho stavu. Ale pak právě přišel ten problém, že on měl samozřejmě nějaký kontroly, že jo, nastavení. Když přišel na nějakou kontrolu, tak tam řekl, jo, momentálně mi dobře, protože dělám tohle. A oni řekli, no to ale nesmíte, to musíte hned tady ty modrý nemůžete vysazovat samozřejmě. A už tam byl zase zpátky, že jo. Protože pak je ten člověk, který mu v úvozovkách mohl třeba pomoct ve formě třeba mě, tak je diagnostikovaný jako ten, taky ten magor, který ho hlavně neposlouchejte. On o tom nic neví, on nemá tu školu, on neví vlastně nic. Přitom ta kompetentnost tam vychází z toho, že právě ten člověk má stejnou zkušenost přece. Jo? Ví, v jakém stavu ten člověk je, protože to prožíval taky, tak tomu prostě jako něco rozumí. Má kontakt s tím světem, v kterém se nachází třeba tady ten člověk. A to právě vyvolává to nejpodstatnější, a to je ta důvěra toho člověka samozřejmě. Protože mě co nejvíc děsilo, na těch, když jsem procházel to kolečko těch psychologů a psychiatrů, tak byla vlastně jakoby, já jsem úplně cítil, jak ty lidi jsou jako dalo by si jí země jako nervózní. Jo, tím, že jsem právě nezapral do žádný tý nějaký škatulky, protože od každého jsem schytal tu jinou diagnozu. A hlavně jsem cítil, jako kdybych jim byl, já jsem jim nebyl schopen vysvětlit to, v čem jsem vlastně jakoby žil, protože jsem vnímal, že oni tomu prostě nerozumějí. Já jsem to cítil z toho člověka, že on nechápe, o čem mluvím. Jestli mi rozumíš, jestli jsi to měl třeba podobně, že opravdu jsem viděl, že ten chlap neví, nechápe, jako co mu sděluju. Jo, tak jako pokejval hlavou, udělal si nějakou poznámku, jo, chápu tady to. A já cítil, že to prostě nechápe. Jo, poznal jsem to prostě vnitřně. Ale hlavně oni nejsou od toho, aby jako tohle chápali. V podstatě jako psychiatr má za úkol najít tu správnou škatulku na tu diagnózu, aby podle ní vlastně potom, to jsem zjistil, že je docela jako taky pravda, zjistil, aby ti vlastně podle ní dal ten prášek. A dokonce dochází k takovým případům, kdy třeba Abilify je hodně, hodně drahá pilulka, hodně drahý lék. A znám případ, kdy člověk měl bipolární poruchu, jo, už nějakou dobu, ale nějak to na něho nefungovalo, prášky na tu bipolární poruchu, tak mu chtěli dát Abilify, ale aby mu ji mohli dát a proplatila to pojišťovna, tak předtím museli změnit diagnózu na schizofrenii. Takže aby se mohl předepsat ten prášek, takže protože tam je to nějak striktně daný, že tenhle prášek, jelikož je asi 8 tisíc nějaká ta dávka, takže je to až pro tyhle jakoby horší případy. Takže i takhle se pracuje jako s diagnózama. Tak by mě zajímalo, v jakém případě teda, nebo z jakého důvodu tam vůbec probíhají teda nějaký ty skupinové terapie a podobné věci, když vlastně sami věří v to, že to nefunguje. To je vlastně ztráta času úplně, ne? Tak buď dávám pilulky, anebo dělám terapie. Ale dohromady, když používám dvě věci, v kterou sám nevěřím, že ta jedna z nich může fungovat, tak tomu teda jsem z toho trošku jelen. Ne, tak to oni takhle. Já zase, to by asi bylo lepší, kdyby tady byl nějaký psychiatr přímo, ale ne, no, snad, tím nemyslím. Snad možná radši ne, hele. Ne, že nemyslím si, že vložně nevěří tomu, že psychoterapie pomáhá. Já jsem i slyšel lidi z Nodzu jakoby říkat, že v podstatě jako psychoterapie je schopná dělat to, co antipsychotika v podstatě, no prášky jsou taky schopný měnit ty různý mapy v mozku a tady tyhle věci dost podobným způsobem, což mi přijde jako hodně pokrokový. Teď je jenom otázka, jak se to v praxi bude zavádět, tady tyhle nové poznatky. A protože v praxi mně přijde, že hodně lidí na těch vyšších místech, které reformě vlastně mluví jako fakt jako hodně hezky a tak, ale že prakticky se toho moc neaplikuje, jako zvlášť jako směrem toho třeba v otevřený dialog jako metoda, která je v podstatě ve světě vykazuje nejlepší výsledky, tak se vůbec nepočítá v reformě s nějakým zaváděním něčeho podobného. Já neříkám, že to musí být, že to třeba nebude jako dobrý, jo, ta reforma, určitě to bude třeba vést k něčemu lepšímu, ale že se na to vůbec jako nemyslí, nepamatuje, ani se, jo, s tím se jakoby nepočítá. Takže tyhle věci budou vznikat, ale budou vznikat zase vlastně mimo ten systém, takže budou míň dostupný asi, pokud nebude třeba dost donátorů nebo
nebo něčeho takového. No jestli to ty lidi budou muset ho nějakým způsobem financovat. Existuje teda projekt, už funkční Zahrada 2000, kde vyloženě to má jako firemní politiku, dá se říct. Čerpají dokonce i peníze vlastně jako od státu a tak. Takže to takže je to možné nějakým způsobem zařídit a praktikovat otevřený dialog i v Česku, i tak, aby to bylo pro lidi dostupné, ale asi toho nebude nějak extra příliš, no, není to podporovaný. A jinak ještě jsem chtěl k tomu tvýmu kolečku, jak ti nebyli schopni říct, co ti je, jeden tým, nechci říkat vyloženě tu organizaci, ale zkoušela vlastně jednoho člověka, který k ním přišel nějak asi na terapii, jsem to pochopil dobře, tak si nebyli jistí, co mu vlastně jako za diagnózu a tak, tak ho vlastně vezli do Prahy, do Brna a do Bratislavy a ten stejný člověk během toho jednoho dne snad dostal 3 různé diagnózy. Takže ono to hodně záleží i na tom, k jakému psychiatru se člověk dostane, ta jeho diagnóza vlastně, že, nebo co zrovna řekne z těch svých symptomů. Je to zkrátka takový, no, možná právě proto, že to stojí tak trošku jakoby na vodě, ten obor, tak jsou psychiatři občas takový popudliví, když se to zmiňuje. No, já si vybavuju třeba doktora Hnízdila, kterýho úplně nemusím třeba dneska už, ale to je nepodstatný, ale on říkal docela hezky, nějaký přednášce vlastně jako lékař, že to funguje vysloveně i u klasických oborů, nejenom u té psychoterapie, že jo? Protože člověk přijde k lékaři s tím, že ho bolí záda a odchází s tím, že dostane latinsky napsáno na papíru bolest zad, jako diagnoza. To je možná u té psychiatrie taky, jo? Jako přicházím tam, že mám bludy nebo vidím věci, oni mě tam 2 hodiny zkoumají a napíšou mi na papír, že vidím věci latinsky, jako jiný. Řeknu, no, děkuju. Tak to jsme se shodli asi. Já jsem začínal kolečkem, kde první zkušenost byla úplně nejšílenější v tom, že vlastně psycholožka mi řekla, že mi nevěří. Že to, co jí říkám, že není možný, abych se ve 13 letech dostal k LSD a podobným věcem. Takže prostě mi to řekla, že si vymýšlím. Říkám, to je hodně zajímavý, takže ta první zkušenost byla úplně nejhorší. V podstatě, protože člověk hodně dlouho jsem sbíral vůbec jakoby sílu se někomu svěřit s tím, co jsem vlastně jakoby prožíval, jo, nějaký cizí osobě třeba nebo takhle. A tam mě ještě takhle jako frérka rovnou sundala. A tam mi dala diagnózu, že trpím nějakým extrémní sebenenávistí. Takhle mi to diagnostikovala. Pak, co jsem byl u druhého pána, to byl muž, si pamatuju, tak ten ze mě byl asi úplně nejvíc nervózní, tak ten řekl, že by mi doporučil spíš paní jako terapeutku, že si myslí, že žena by mi pomohla víc. U toho jsem schytal nějakou, teď nevím, nějakou paranoju nebo něco podobného, paranoiditu nebo tak. Pak jsem navštívil další paní, říkal ženu, tak zkusíme ženskou zase. Jo, ta mě začala chtít nacpat nějaký léky, tak jsem se jí snažil vysvětlit, že už je mi dobře, že žádný léky nechci, že bych chtěl jenom odpojit na tu minulost. Jo. A tam ono, no, ale přece jen tenhle modrej uvidíte, budete takový veselý. Říkám, ne, děkuju, to možná dříve by mi bývávalo třeba prospělo, tak v žádném případě, až jsem se dostal na Karlák, jestli se nepletu, tam je nějaký adiktologický centrum, kde se vlastně jakoby pracuje s lidma závislýma na alkoholu, na drogách a takhle. A tam byl super přístup, že ta ženská znala, já nevím, třeba Járu Duška, já jsem jí říkal, že třeba praktikuju nějaký půsty a podobné věci a ona říkala, že super, jo, tam to bylo velice příjemné, tam jsem nějakou dobu jakoby docházel a kde to vlastně probíhalo formou opravdu toho, že jsem se vlastně naučil o té minulosti třeba mluvit, tak to mi docela pomohlo, by se dalo říct. Jo? A tam jsem fakt jezdil si prostě pokycat jako s příjemnou paní a tam to bylo super. No? Kde spíš by se dalo říct, že mi třeba pomáhala uvědomit si třeba míru pití alkoholu nebo takhle. Ale hodně jsme jako, líbila se mi tam ta otevřenost, že jsem opravdu viděl prostě, kdo jak je k čemu otevřeným k nějakým věcem. Jo? Že ty původní návštěvy byly v podstatě úplně nejhorší, co mohlo být, ve formě kecáte, jděte pryč, ve formě, já jsem chlap, takže tomu nerozumím, jako jaká tam má být jako tendence, že jako jsem málo citlivý, doporučuju ženu, nebo tomu jsem vůbec nechápal, tady to, až opravdu to, že konečně jsem našel člověka, který, jo, tuhle knížku znám, tohle je skvělá, mě to pomohlo taky, jo, taková, prostě ten lidský přístup. Jo, kde to, ale až bylo v úzukách ve formě terapie jakoby adiktologického centra, kde vlastně nešlo o duševní poruchy, ale o závislosti. Jo, ale byl tam podle mě nejosvícenější psychiatr nebo psycholog nebo psycholožka. Že? Jak to popisoval, tak mě trošku naskakovalo, jako když se člověk dovolá operátoru, jak chce řešit nějaký průser. Jo, jo.
Tak tedy, já vás přepojím tam, já vás přepojím tam a možná bude lepší slečna, než to s váma tedy říct. No hruza, hlavně já jsem, vždycky jsem slíznul nějakou tu diagnozu, tak jsem prostě jako si googlil, že jo, doma, nebo jsem si zjišťoval co a jak a prostě to tam nesedělo prostě, jo, něco tam jako, jo, říkám, jo, tohle jo, ale ne, tam bylo něco, co bylo prostě úplně jinak. A nebo něco, co vždycky se vyskytuje tohle, já to tam vůbec neměl, říkám, ty, prostě to fakt jsem nikam jako nepasoval. Krom té schizofrenie, jo. Tam říkám, no jasně, to mi dávalo smysl, ale to mi nikdo dát nemohl, protože jsem byl zdravý a to by jim se právě jakoby vylučovalo v podstatě, že? No jasně, no to je právě to. Jako já bych možná to téma ty psychiatrie vyloženě naložil, že tam se jedná jako možná i o jedinej, dá se říct, nějaký medicínský obor, kde v podstatě jako ti doktoři mají fakt jako velký problém s tím, když se někdo jako chce vyléčit nebo léčit jakože jiným způsobem. Jakože. Já jsem teď slyšel, protože probouzí se docela jako hnutí jako recovery, to znamená jako plný zotavení. Každý to může ještě vnímat trošku jinak. Někdo bude plný zotavení brát třeba i s medikací, někdo třeba bez medikace, ale většinou se to bere tak jakože plný uzdravení jako plně, jo, schopnej běžného života bez medikace. A tam zaznívá jako velká kritika toho, jakože, že o tom by se vůbec nemělo mluvit, že to je možný, protože to nesměřuje ty lidi k té jediné správné léčbě, teda jako na těch prášcích, který léčí něco nějakým způsobem, ani se přesně neví jako úplně jakým, čím jsou vlastně jako funkční a ani se neví, co to vlastně způsobuje, takže ani neví, co vlastně léčí. Takže to je takový docela jako zajímavý sledovat, že vlastně jako já bych třeba jako o tom z pohledu, kterou vlastně jako mluvit asi úplně neměl, že jsem měl paranoidní schizofrenii jako diagnostikovanou a teď jsem v pohodě, protože to dává vlastně jako naději těm pacientům, že by nemuseli jíst ty prášky na furt. Jako. A to je jako taková kontraindikace. A obecně se s tím setkávám vlastně z těch sociálních pracovníků, že jako zaznívá kritika recovery, jako že to vůbec není možný a že to vlastně podrývá ten celý systém, protože když někdo dostane tu diagnozu, tak už se prostě vlastně jako nemůže vyléčit, protože když se vyléčí, tak už to vlastně neměl a že to znamená, že oni už špatně diagnostikovali, což vrhá špatný světlo vlastně na ten obor jako takový. Je to zajímavý, já třeba jako kdybych léčil lidi, tak budu mít radost, že se uzdraví. Nebo že se dokážu uzdravit. Já tohle miluju přesně u těch, jo, miluju, zní to blbě, ale třeba u těch alkoholiků, jo. Kdy já jsem s alkoholem měl hodně dlouho problémy, ale taky jsem nenavštívil nikdy nějaké jakýhle zařízení, co se týče léčebny a takhle, ale mám právě známí, kteří mají podobné zkušenosti za sebou a už jenom jak tam schytneš prostě rovnou, když vlezeš do těch dveří, tak jako tě rovnou naprogramují, aby si uvědomil, pokud to doteďka jako nevíš, že jsi nevyléčitelně nemocný, budeš prostě na dosmrti abstinující alkoholik, ale alkoholikem zůstaneš na furt. Jo, to je úplně nádherný, prostě jak rovnou prostě tam je ta nekonečnost vlastně, jako máš smůlu prostě na furt, na schle. Už jenom to, že já nevěřím vůbec, že tady existuje něco nevyléčitelného, podle mě se dá uzdravit skrz vědomí nebo skrz nějakou svůj vnitřní silu, úplně všechno, včetně právě nějaký závislosti na alkoholu a podobných věcí, ale to je přesně ten přístup, jakoby ty autority toho bílého pláště, že rovnou prostě seš nevyléčitelně nemocný, ale mně by se to líbilo u toho člověka jako plácnu příklad, jo, je mi 20 let, začnu chlastat, mám s tím problém, chovám se jak blbec, vlezu tam uvěřím, že jsem nevyléčitelně nemocný a umírám v 70 letech jako alkoholik, který se ale třeba, já nevím, 50 let toho alkoholu nedotk, jo, ale furt jsem alkoholik, jako nerozumím tomu, nechápu to. Jako, když někdo 20 let nepije, tak bych řekl, že jako možná, asi to možná trošku zpracovaný třeba má, ne? Nevím. Ale s tím tvoje zkušenost nemám. Já ještě možná před nějakou pauzou jsem se ještě podíval vlastně i v té knížce vlastně jsem dával nějakou studii, kterou vlastně prováděl Americký národní institut duševního zdraví pod názvem vlastně Chicago Follow-up Study. A ta porovnávala 200 pacientů s čerstvou diagnozou schizofrenie a porovnávala vlastně výsledky medikace a bez medikace. A ona teda není nakonec moc známá, i když se jedná vlastně o jednu z nejlepších dlouhodobých studií na to téma. A ono se totiž zjistilo, že ti dobře zaléčení pacienti po 10 letech
vykazovali psychotický projevy v 79% případů a ti nezalečení jen v 23%. Takže a je tam toho jako víc. Jo. V podstatě se zjistilo, že závěrem bylo, že ti léčení pacienti měli osminovou šanci na zotavení, třikrát vyšší pravděpodobnost negativního vývoje té nemoci a kromě toho vyšší úzkostnost, zhoršení kognitivních funkcí a větší počet relapsů. Takže antipsychotika jako jediná možnost. Nevím, no, ono se zjistilo jako samozřejmě v první fázi, jako jo, ale třeba otevřený dialog to vidí tak, že ta nejúčinnější látka vlastně v těch antipsychotikách je to sklidňující, to sklidnění. Co člověka vlastně, když se dostane do toho stavu, tak ho sklidní, umožní mu se vyspat a tady tyhle věci. V tom to je pozitivní. A je to nutný a potřebný. V některých případech, nebo v mnoha případech. A takže Open Dialog třeba nepoužívá antipsychotika hned v první řadě. Napřed se snaží vlastně bez medikace a když už to nejde, tak vlastně dává tu medikaci vlastně právě to na to uklidnění, aby se člověk mohl vyspat a potom se s ním zase snaží dál pracovat. A tímhle způsobem vlastně jenom 20% lidí skončí ve finále na těch doživotních psychofarmacích. Zbytek, což je docela velké množství na to, že to je neléčitelný, se stejnýma projevama je schopný to nějak vlastně takhle nakonec projít. No, no to síla. Hele, máme za sebou už více jak hodinku, tak já bych dal nějakou pauzu, jo, pustíme si jednu písničku a samozřejmě můžete psát nějaké otázky na Jindru, po případě na mě, co by vás zajímalo, na studio.podjebrali@gmail.com a nebo na Facebook Jaroslav Grunwald, kde jsem, a nebo na Skype, kde jsem jako studio Poděbrady SVCS. Takže si dáme pauzu, klidně pište nějaký dotazy, popřípadně nějaký třeba i stručný sdílení, pokud máte nějaký podobný zážitek právě z nějakého psychiatrického zařízení a bylo s vámi jednáno nějakým nelidským způsobem nebo něco podobného, tak se klidně můžete podělit o své zkušenosti. Tak jo, pustíme si song a za chvilku budeme zpátky. Tak opět zdravím všichni posluchače, stále tu mám svého dnešního hosta Jindru Jašíka, ještě jednou tě zdravím, ahoj. Ahoj. Tak, ty jsi nedávno dovyprodal vlastně svoji knihu, kterou jsi dopsal. Já jsem měl velkou radost tím, že jsem byl obdarován tebou, takže jsem si ji přečetl taky. Já za sebe opravdu vřele doporučuji, mě se knížka moc líbila, upřímně není to, protože bych tě chtěl nějak snad jako lichotit nebo tak, ale když si to zasloužíš, rád to řeknu, byl jsem opravdu velice překvapen, až bych řekl profesionalitou jakoby toho projevu prostě, jak kdyby jsi byl prostě spisovatel po celý život. Moc příjemně se to četlo, samozřejmě v nějakých věcích si troufám třeba malinko nesouhlasit, ale to je z toho důvodu, že jsme to zažívali každý trošku jinak, jo, to myslím, že ten Pierre definoval úplně přesně, jo, kde říkal v uvozovkách ten jediný trošku problém je, že to je ten tvůj úhel pohledu. Ale bylo to super, bylo to i zajímavý, nějaký uvědomění mi tam i docházely, takže já vřele doporučuji, pokud by někoho zajímala, tak cesta, knížka Cesta ze schizofrenie, tady právě od mýho dnešního hosta je velice zajímavá, je super, že je uzonka, takže se dá opravdu rychle přečíst a bylo to pro mě velice příjemně strávený čas, takže já ti za ní děkuju a vřele doporučuji, ať už pro někoho, kdo by měl nějaký stavy, kterýma by procházel, nemusí to být opravdu jenom čistě pro schizofreniky nebo pro někoho, pokud byste měli takhle z okolí, myslím, že to hodně pomůže i třeba porozumět právě těm stavům nebo těm zkušenostem, který právě prožívají lidi, ať už to je třeba z nějakého našeho třeba příbuzenstva nebo někoho, koho třeba známe, aby jsme opravdu se dokázali podívat pod pokličku toho, jak ve skutečnosti, co ten člověk třeba může prožívat, jak to může být třeba i způsobeno a tak dále a tak dále. Takže jak je na tom knížka, tak dá se ještě objednávat nebo už bude dotisk a kdy eventuálně bude? A dotisk samozřejmě bude. Neplánoval jsem, že bych vydal jedno vydání a pak nic. To, jako nějaká limitovaná zlatá edice. Tak. Nemám radost, že vícero lidí mi píše, že se díky ní dokázalo zamyslet nebo něco pochopit. To mi přijde super. Nevím, jestli úplně jak od spisovatele, nebo to mě možná trošku překvapilo teďka to co jsi řekl, protože když se člověk podívá na to, jak se mají správně dělat knížky, tak se prý nemá šetřit vlastně jako na korekturách a na lidech, kteří jsou vlastně v tomhle vzdělaný, jak ten slovosled udělat a tak. A nejlíp jednu a pak ještě jednu si zaplatit přes někoho, kdo to jako ještě zkontroluje a tak, že to je jako to nejpodstatnější. Já jsem si nechal opravit vlastně jenom gramatiku.
tematiku, ale říkal jsem, že poslouchat, ať mi nikdo nesahá. Takže tohle doporučení jsem nevyužil a je zvláštní teda, že to na to je působil jako profesionální spisovatel. Je zase fakt, že díky tomu, že jsem tohle neplánoval jako s tou korekturou, tak jsem se jako snažil. Pracoval jsem na tom fakt docela dlouho, i na tom, aby to bylo jako tenoučký. Za mě to bylo na tom to nejtěžší. Protože napsat tlustou knížku by bylo asi lepší, jenomže pak stejně by v té tlusté knížce bylo vlastně to stejný. Jako ty základní věci by tam byly ty stejné, akorát by se v tom tíž hledali. Takže já jsem se proto snažil, aby byla co nejtenčí, aby to bylo co nejjednodušší. A dotiskávat, já už včera jsem obepisoval tiskárnu člověka, co mi vlastně dělal obálku, Vojta Cina, vojtěchcina.cz, to je úžasný mladý kluk, který dělá grafiku. Povedla jsem mu docela slušně na to, že to bylo jako první dílko takový, jakože fakt super. Když jste něco potřebovali, určitě se na něho otočte. A jo, posílal jsem mu, protože na té knížce se zmiňoval v deníku N Radkin Honzák, takže tam vlastně na zadní obálku chci přidat ještě vlastně, co jsem se s Radkinem domlouval, jeho vlastně hodnocení té knížky, protože pro mě to byla taková, jako já jsem mu napsal, že to pro mě je takový jako, jak je to R v kroužku, tak takový jako H v kroužku, mě to přišlo trošku, jako že když psychiatr, taková kapacita s tolika lety zkušeností o té knížce hovoří pozitivně, tak to pro mě taky jako dost znamená, takže určitě tam chci ještě tohle přidat. A do těch ještě trošičku některé věci tam drobně upravuju, protože jsem to potom viděl v té papírové formě, v té tištěné, tak někde jsem si všiml, že pod sebou mám dvě stejné slova a podobně, že se mi to nepodařilo úplně všechno dokonale odladit, takže to jsem trošičku jakoby ještě upravuju. Ale během příštího týdne už by to mělo být vytištěný a zase budu dál posílat. Já jsem měl ještě posledních 20 knížek, jenomže dneska psali z knihkupectví, že to dali do hlavní nabídky v info.hledající, tuším, Pierre tam prodává hodně knížky, že to dá do hlavní nabídky a že to bylo hned pryč, takže potřebuje další, zítra posílám 20 a to bylo těch posledních 20, co jsem měl. To jsem si říkal, ještě mám kryt. Ještě mám na to třeba těch 14 dní, než to dám do tisku. No, tak teď už ho nemám, takže řeším už teďka po pohání všichni, aby to bylo co nejdřív vlastně a co nejdřív to mohlo jít do tisku. A během příštího týdne si myslím, že už knížka zase bude. Teď mám ještě asi tak 4 kousky u sebe. Hele, jak dlouho jsi tu knížku psal, prosím tě, jestli se můžu zeptat? Přes rok. Bez rok, protože já třeba mám problém v tom, já jsem v úzovkách chtěl taky takovouhle knihu napsat, jo? Něco podobně, jako kdybych přesně sdílel nějaký svůj příběh a podobně. Ale u mě nastal právě obrovitánský problém, že si myslím, že by nikdo dostatečně nezaplatil ty korekturisty právě, jo? Protože moje gramatika a právě jakoby, vyjadřování písemnou formou je, to by ten člověk musel být osvícený opravdu, jako, ale totálně, aby to zmáknul nějakým způsobem potom poupravit. Protože já třeba opravdu jakoby vypustím ten proud, začne to psát vlastně jakoby samo, ale nějaký čárky, tečky a tak podobné věci, to mě vůbec nezajímá, nějaký odstavce a podobné věci. Takže já to řeším opravdu tou mluvenou formou, právě formou nějakých přednášek a podobně. Ale vybavil jsem si právě u té úpravy, že když právě napíšu, dejme tomu něco, jo, nějaký sdělení třeba, nebo nějakou jakoby v úvozovkách úvod třeba pro nějaký seminář a podobně, tak ono to má, já to tam prostě cítím, je tam obsahnutý, dejme tomu, jakoby otisknutý nějaký určitý druh energie, jakoby toho sdělení. A tou úpravou se to úplně jako vytrácí, jo, a pak většinou něco napíšu, řeknu, poprosím partnerku, ať si k tomu sedne a takový ty jako hrubky, co opravdu by lidem úplně si vyškrábali oči, kdyby to viděli a po mně četli, tak ona to upravuje a já vidím, jak právě úprava a jak se z toho jakoby vytrácí právě ta energie. Proto mě zajímalo, jestli ty jsi to tam jakoby otiskl právě jakoby v té formě, že čím méně úprav, tím si myslím, že to mě tam oslovilo, nebo tím jsem tam cítil tu profesionalitu, že tam je prostě cítit jako nějaký ten otisk k té autentičnosti právě. Jo? Já bych to řekl jednoduše, že tam to srdce. Jo? Prostě se to příjemně četlo. A tohle já vnímám jako tu profesionalitu. Jo? Nemyslel jsem to ve smyslu,
výběru třeba slov, ale i to mě zaujalo velice, že prostě to byl tam velice pestrý jako repertoár právě nějakých termínů a velice vhodně zvolený slova a tak dále a tak dále. Říkám, já můžu opravdu vřele jenom doporučit, ale zajímalo mě právě tou úpravou anebo tím, že by to bylo delší, širší, obsálejší, protože ono čím uší to napsat, tím podle mě je to vlastně složitější, jo, jakoby, ale ono zase čím jednodušší to je, tím je to samozřejmě pochopitelnější a lepší a praktičtější, jo, než nějaký obrovitánský bych. Já myslím, že to je prostě akorát. No, jo, díky. No, takhle mě to dost zarazilo, že to, na co si člověk má vlastně při vydávání knížky, jako za to si má nejvíc zaplatit, na čem nemá šetřit a co má udělat v každém případě právě jako ta korektura, jako ten slovosled a tohle. Jako jak říkám, jako gramatika, opravit hrubku, doplnit čárku, tečku, nebo vlastně jenom čárky, no, protože tečky na ty jsem si taky nenechal, jako úplně šahat, ale mě to právě dost překvapilo, protože já od začátku tyhle rady jsem si nečetl předtím, než jsem začal psát, proč taky, že? Takže mě to právě přišlo takový, jako takový podvod v uvozovkách, nevím, jak to vyjádřit, jo, ale že když píšu jako příběh, pod tím jsem podepsaný, tak nebo cokoliv, tak to mám psát jakoby já. Jako, a já chápu, že nějaká stylizace, jako někdo by to třeba na to... Jo, tím to nechci jako odsuzovat zase vyloženě, ale já jsem to osobně cítil tak, jako, že bych to nevnímal úplně dobře, kdyby to někdo prostě překopal a řekl, hele, ale tenhle odstavec dobrý, ale tam to přepíšeme a to uděláme jinak a tam, hele, tady přidáme tohle a tak. Mě právě jak jsi to popsal, no, jakože taky mi přišlo, se z toho vytrácí vlastně jako ta moje autenticita a to jsem, no, asi jsi to popsal dobře, no, to mi přijde jako, když člověk kupuje knížku od nějakého autora, tak ta autenticita je a něco jiného, je to zase asi v nějakém příběhu, v nějakém románu, jo, zase tam to asi jako se dá pochopit, že tam to je asi i dobrá rada, když člověk píše román, tak píše román a je to něco jiného, když píše vlastně svou autentickou výpověď. Je to tak? Ty jsi ještě začal teď nedávno, nebo nevím, jestli nedávno, tvořit nějaký videa, nějaký tvůj YouTubeový kanál, nebo něco takového o tom, jestli by si mohl něco říct, samozřejmě, kde si to můžou eventuálně posluchači najít, jakým tématem se chceš třeba věnovat a vůbec kam to chceš posouvat, nebo jaký je smysl vůbec toho tvýho YouTubeového kanálu, jestli by si o tom mohl promluvit trošku. Jako... Jo, promiň, já jsem myslel, že už to skončilo. YouTubeový kanál jsem v podstatě vytvořil kvůli tomu, že jsem dělal ten projekt na startovači a od začátku jsem chtěl najít lidi, kteří v podstatě mají podobnou zkušenost jako já, nebo případně i ty, ale ty už se snažil jako sám, ty už o tom vlastně mluvíš, ale zejména lidi, co mají vlastně nějakou psychiatrickou diagnózu, a už jsou několik let bez medikace. Ačkoliv by se svou diagnózou vlastně jako neměli být několik let bez medikace, často vysadili takzvaně jako na divoko a věděl jsem, že jich je jako dost a chtěl jsem, aby se o tom začalo mluvit, protože mě doktoři řeknou jo, tak buď řeknou jo, jsi nějaký zázrak, nějaká výjimka, nebo si to vůbec neměl, tu diagnózu, se jako tam někdo spletl a ale já chci, aby zkrátka jako si vědělo, že těch lidí je hodně, že to není zase takový zázrak, že jestli se spletli ve všech těch případech, o kterých už teďka vím, tak už jich je docela jako dost. Pak je relevantní se ptát, jo, jak častý to vůbec je jev. A takže ten můj YouTube kanál je v podstatě teďka o tom, že jsem to nazval jako příběhy v uvozovkách zázračného uzdravení. A kde vlastně, jak to vyjde, tak se sejdu s někým, kdo právě má tuhle zkušenost a jde mi v podstatě o takový základní tři body v tom rozhovoru, jak si ten člověk vlastně vysvětluje, že se dostal vůbec jako do léčebny, jak to probíhalo z jeho pohledu vlastně v té léčebně a hlavně pro mě jako nejdůležitější, ale každý tu část, tu důležitou vidí asi něčem jiným, co mu pomohlo vlastně k tomu, aby se dokázal vrátit do normálního života a dokázal u toho vlastně vyřadit tu pomoc těch psychofarmak. Takže to jsou takhle takový jako taková jediná kostra, dejme tomu, která tam je, mít tři takový jako
otázky a pak si tak nějak povídáme na tady tyhle témata, kam nás to zavede. Takže zatím se mi podařilo zrealizovat jeden, byť už o tom mluvím asi 4 měsíce. A jsem moc rád, že se ten jeden podařilo zrealizovat, mám z toho super pocit a energii do toho jít točit další a snažit se možná i trošku aktivněji přicházet k těm lidem. Že mi to trvalo docela dlouho, než jsme zrovna třeba s tou Věrou, se kterou jsem to točil teďka, jsme se sešli a vím o dalších lidech, už mám jako rozjednaný, budou další příběhy a kdo o ně nechce přijít, tak se samozřejmě může dát odběr, ale jinak vždycky to dáváme i na Facebook, na stránky Schýza Helpu. Že to je pro mě je ten smysl vlastně v tom, tady v té republice sebrat co nejvíc příběhů lidí, kteří se dokázali vylízat z duševních nemocí sami a bez léku. Pro mě, já to nehodnotím jako mě, jestli člověkovi je dobře s lékama nebo bez léku, to je jeho volba a vůbec neříkám, že jedno je prostě horší než druhý. Navíc jsem hodně taky zaznívá, že nebo jsem takový pocit, že jsou lidi, kteří to mají jako těžší určitě než já. Myslel jsem si, že mají nějaký těžší stavy nebo symptomy. To jsem zjistil, že v podstatě asi pravda není. Jakože ty stavy a symptomy, co se tak bavím s lidma, ať už mají tu zkušenost nebo pracují v těch profesích, kde s těma lidma pracují třeba 10 let denodenně i díl, tak mně z toho vlastně vyplývá, že ty stavy, symptomy jsou v podstatě v zásadě sami sobě velmi podobný, proto se asi taky dají rozstřídit do několika základních diagnóz. A co se zásadně mění, je vlastně přístup toho člověka k těm symptomům. A ten se může proměnit i v čase. No, jsou lidi třeba jako ty, kteří se s těma symptomama vlastně časem dokázali vypořádat, přistupovat k ním jinak a začít žít i jinak tím pádem. Jsou lidi, kteří se dostanou do té léčebny a potom jejich jediná v podstatě, jako z mého pohledu, šance na to zotavení je přistupovat k ním jinak, dospět vlastně ke stejnému bodu, jako dospěl ty já, nebo třeba Věra a další lidi. No a nebo vlastně, nebo užívat tu medikaci s tím, že ale tam je teda ještě jedno, v čem já jsem teda opravdu měl tu situaci, vnímám jako výrazně jednodušší, takže to nebylo v těžkosti těch symptomů, ale v tom, že nenesu si tolik traumat. Jo, myslím si, že kdybych si nesl v sobě některý z těch traumat, který jsem teď slyšel třeba, jo, tak by to možná pro mě bez pomoci taky nebylo realizovatelný. Já si myslím, že zvlášť pokud má člověk jako nějaký silnější, ať už sexuální nebo fyzický, nebo jakýkoliv traumata, myslím si, že tam je určitě, jako ještě o to spíš bych se pokusil opírat nějakou pomoc nějakého terapeuta nebo někoho, kdo pomůže tomu člověku vyrovnat se tady s tímhle. Protože když je to jenom traumata takový nějaký, z mýho pohledu mě přijdou jako mý traumata jako banální ve srovnání s tím, co občas slyším. A už i chápu, proč se lidi hodně ptali jako na rodinu, na rodiče, protože v podstatě velmi často v těch příbězích nefungovala rodina jako vůbec tak, jak třeba u mě, že já jsem měl fakt jako úžasný rodiče a tohle vnímám jako, že proto o to jsem to měl opravdu jako jednodušší, že jsem neměl sebou tolik traumat jako do toho se s tím vyrovnat. Tam to si myslím, že je to nejtěžší, no. Vyrovnat se jednak s těma stavama a pak ještě, když jsou ty stavy podpoření a je potřeba i řešit nějaký traumata a tady tyhle věci, tak to bych řekl, že je zase ještě hodně těžší. A pak už to třeba někdo dává jenom s tou medikací. Nic proti tomu. A mě v podstatě, jako, ale abych se dostal k tomu, mě zajímají hlavně ty příběhy těch lidí, který, ať už se stalo cokoliv, tak se z toho v podstatě jako vylízali a s nima chci vlastně točit ty rozhovory. A zvyšovat vlastně to povědomí o tom, že to jde. Ono už je obrovský impuls pro lidi, kteří prochází nějakou krizí, jenom to, že to vůbec někoho může zajímat třeba, jo, to čím, co si vlastně prožívají, protože
to je možná nejvíc bohužel cítit, ne samozřejmě ze všech, jo, aby to bylo vyrovnaný, ale já jsem to takhle cítil opravdu u většiny těch psychologů, psychiatrů, že jsem měl prostě silný pocit, že těm lidem je to vlastně jako jedno, co se mnou bude. Jo, strašně jakoby neosobní takový přístup, to mě u toho opravdu mrzelo hodně. Hodně se setkávám s tím a já to tak aspoň momentálně vidím z mýho úhlu pohledu, že paradoxně, čím je právě člověk nějakým způsobem zakomplexovanější třeba nebo má víc traumat za sebou, takže by to mohl vnímat v průběhu života právě jako nějaký určitý vlastně stavební kameny, protože pokud se dostane už vlastně do nějaký fáze, kdy jeho životní stav je, dalo by se říct, prostě už k nezvládnutí, anebo opravdu už prostě takhle dál žít nemůže nějakým způsobem a donutí ho to k nějaký změně, tak tím, že vlastně bude hledat ty příčiny a vlastně pracovat na nich, tak získává obrovské množství právě jakoby sebevědomí ve formě toho, čeho všeho je schopen. Jo? A když těch traumat tam má třeba vícero a opravdu se mu podaří je zpracovat, tak získává tu vlastně zkušenost, osobní zážitek anebo prožitek právě toho, že on je tvůrcem vlastně toho svého života a má svůj život do vlastních rukou a může právě tímto způsobem vlastně budovat, dejme tomu už potom nějaký třeba v úvozovkách duchovní vývoj nebo něco podobného, takže už jenom ten přístup k tomu, jo, vlastně nekoukat na něco, že jsem byl obětí nějakého příkoří nebo takhle, ale dokázat se na to podívat a já to tak dneska zpětně opravdu mám, když se podívám na ty traumata jako do minulosti ohledně výchovy otce a tak, kde to bylo hodně drsný, kde mě opravdu unes a chtěl mě zabít a podobné věci, tak já jsem za to opravdu strašně vděčný. Může to znít fakt paradoxně, ale jako opravdu jsem vděčný těm lidem, kteří mě vlastně v úzovkách, by se to říct, nejvíc ublížili, tak mě do toho života vlastně nejvíc posílili. Jo, nebylo to samozřejmě úplně snadný a zadarmo, jako chtělo to nějakou opravdu sebereflexi, nějakou práci, ať už ohledně odpouštění a podobných věcí, ale prostě nebejt tady těch zkušeností, tak jsem vlastně nemohl dneska žít ten život, jakým způsobem ho třeba žiju. Takže opravdu jsem za to upřímně rád a často se tohle setkávám třeba s lidma ohledně třeba rakoviny a podobně. Jo. Dřív mi to bylo úplně nepředstavitelné, jak někdo může říct, jako že je rád, že dostal rakovinu. Říkám, to je magorné, jak takhle někdo může vůbec jako mluvit, je to hrůza mít tu rakovinu. Ale když toho člověka potom posloucháte, zejména to bylo v těch třeba přednáškách toho Vladimíra Kafky, kde vystupovali i ty jeho bývalí jakoby pacienti, nebo ty, co se dostali opravdu z nevyléčitelné choroby, kdy měli třeba 14 dní opravdu diagnostikovaný, jakože za 14 dní to zabalíte, tak s kým počítejte a naschle, a oni žijou dalších 15-20 let. Tak říkali to samý, že vlastně opravdu to byla něco jakoby možnost od toho života, dejme tomu nějakého vyššího principu tady, nebo kdo jak se to bude pojmenovávat, jako opravdu uskutečnit nějakou změnu. Že to bylo takový jako varování a že ten člověk opravdu si uvědomuje, že nebýt tady té zkušenosti, že by asi jako ten jeho život neměl úplně třeba nějaký hlubší smysl, anebo jo, nemohl by ho žít nějakým naplněným způsobem a podobně. Takže kolikrát čím větší utrpení, tím může být do života větším požehnáním. Ale rozumím tomu, že ne úplně pro každýho je třeba tenhle úhel pohledu jako zkousnutelný. Taky jsem dlouho do něj, dalo by se říct, nějakým způsobem jako dozrával, abych ho sám mohl pochopit jako fakt, jako opravdu. Jo, není to něco, co jsem si jako sugeroval nebo vnutil, dneska to tak upřímně opravdu jako vnímám a z nějakého 13-letého pekla bych prostě nevzal zpátky ani minutu, jo, protože si myslím, že by mi chyběla do toho nynějšího vývoje. Takže je to jeden ze způsobů, jak se může člověk na to třeba začít dívat, jo, na nějaký ty traumata a podobně. Ale říkám samozřejmě, asi mnohem, dejme tomu, tak jako snadnější, i když takový blbej termín je, když tam těch traumat není tolik, jo, protože pochopitelně, když je člověk nějakým způsobem zpracovává, ne vždycky to je úplně příjemný proces, ale je prostě potřebný. No. Mě tam z toho, co jsi říkal, zaujalo to, že ne pro každého je tenhle pohled vlastně jako zkousnutelný, s čímž rozhodně souhlasím a jenom bych k tomu doplnil, že ale pro každého, kdo se dokáže na to časem dívat takhle, tak je prospěšný a přínosný, protože ať už je to jak chce, tak pokud to člověk vezme tímhle způsobem, jak si to popsal, tak mu to nemůže uškodit, může mu to jedině pomoct a může z toho potom jedině čerpat. Jako. Je to tak, je to tak. Hele, ještě tady mám nějakou poznámku ohledně open dialogu, jestli bys se chtěl rozmluvit trošku víc o něm. Ty jsi se zmiňoval, že už jsi v průběhu toho kurzu. Tak vůbec, co bude výsledkem toho kurzu, nebo kde se můžeme s open dialogem nějak víc setkat, nebo si o tom víc něco zjistit, anebo čím ty sám by si o tom chtěl třeba nějak promluvit, dostat to do širšího povědomí, co to vůbec je a jakým způsobem se třeba formou open dialogu může pracovat, pomáhat a tak. To je
jako je to docela zase hodně, hodně obšírná otázka teďka na závěr. Přemýšlím, jak to uchopit, aby jsme to dokázali nějak ucelit. Mělo to nějaký začátek a konec. Ale pokud cítíš, že toho času je málo, tak to můžeme nechat čistě na jedno vysílání jenom na Open Dialog a můžeme pokračovat jiným způsobem. To záleží na tobě. Jestli myslíš, že by se to zasloužilo víc času, třeba klidně i ty hodinku, dvě hodinky, tak to můžeme nějaký další vysílání naplánovat čistě jenom na Open Dialog. Záleží na tobě. Ale možná by to, jako já bych rád něco už jako teď, ať se to co nejvíc jako dostává to, ale na druhou stranu aby jsme to neochudili, jako víš, zbytečně. No, právě no, je to, ten tvůj nápad se mi docela jako líbí, protože to by rozhodně bylo na dvě hodinky a tam se vlastně můžeme bavit o tom, jak vlastně Open Dialog pracuje a tady tyhle věci, ale možná to zkusíme teď. A, nebo takhle, jestli ti napadá ještě něco jiného, tak bych zkusil ještě něco jiného, jestli je to vlastně poslední poznámka, dá se říct, tak to můžeme třeba naťuknout a uvidíme, co stihneme. Tak zkus to říct v kostce a pak uděláme do budoucna teda nějaký konkrétnější vysílání na to. Jasně, jo, to bude možná nejlepší. No, já teď přemýšlím, no úplně základ vlastně vzniklo to ve Finsku, kde na psychiatrický léčebně změnili způsob péče o duševní zdraví a z oblasti, kde byl největší výskyt schizofrenních pacientů, se stala oblast s nejnižším výskytem schizofrenních pacientů a bylo to celý vlastně o přístupu k těm duševně nemocným. Dá se říct, že základ, který z toho vyplynul, tak mně připadá jako taková jako ideální forma, jak pracovat s lidma v psychózách a se všema různýma problémama. Náš vlastně jakoby lektor Mark Hoffenbeck, tak už asi 15 let učí v Norsku na univerzitě otevřený dialog a předtím už 6 let praktikoval. Takže je to člověk jako s hodně zkušenostma a to, co z toho kurzu si jako odnáším, tak je fakt jako hlavně ta lidskost, hlavně to vlastně otevření dialogy o tom, aby se vlastně mluvilo. Vlastně je to o tom vytvořit v rámci té rodiny, protože otevřený dialog nepracuje jenom s tím člověkem, který je jakože takzvaně nemocný. On pracuje s celou vztahovou sítí toho klienta, s tou nejzásadnější, teda jako třeba s partnerem, s rodičema nebo se sestrou, záleží, kdo je pro něho vlastně důležitý. A jedná se o síťové setkání vlastně vícero lidí, kde úkolem vlastně těch terapeutů v otevřeném dialogu, protože vždycky jezdí nejméně dva, no, a většinou dva, pokud se nejedná o něco opravdu těžkého, tak je vytvořit vlastně bezpečný prostor v té rodině pro to, aby si ty lidi dokázali spolu vlastně jako promluvit, protože to tam většinou dost chybí. A je v podstatě neuvěřitelný, jak pochopení vlastně jako, nebo pocit vyslyšení, že toho člověka někdo opravdu slyší, protože ten tým vlastně otevřený dialogu je v podstatě jenom, tam není nějaká vyloženě jasně daná struktura toho, co, kde, kdy, jak, kam toho člověka dokopat a co mu vnutit a podobně. Je to založený vyloženě na primárně respektování toho člověka jako takového. Nejezdí tam psychiatři, psychologové, jezdí tam Mark, jezdí tam Indra, jezdí tam Lukáš. Tam se prostě nehraje na tady tyhle masky a jede tam člověk vlastně jako sám za sebe, za člověka. A jeho úkolem je v podstatě poslouchat, co ten člověk říká, vyjadřovat svoje emoce, jaký z toho cítí, takže nedávat rady, doporučení a podobně. Ty většinou vyplývají sami od toho klienta, nějakýma, dejme tomu, návodnýma otázkama, ale ne v smyslu někam manipulovat, ale prostě doptat se ho na to, jak to třeba cítí taky on a co si myslí, že mu třeba pomohlo. A takhle. A je úžasný, jak vlastně, jaký to má léčebný potenciál. Jenom vlastně fakt to, že si ty lidi promluví, že ten tým se snaží zajistit to, aby si s těma lidma
prožil vlastně tu situaci, že to dokáže prostě léčit. Je tam hlavně mně přijde takový to vyslyšení toho člověka, že ten člověk vidí a vnímá, že ho někdo poslouchá. To je na tom, mně připadá jako asi to zásadní, a že ho respektuje hlavně, protože Open Dialog respektuje to, že byť to zase může znít jako šíleně, tak když někdo řekne, že se sebe poškozuje, že se třeba řeže, tak to není jako Ježíšmarja, tohle ten člověk dělat nesmí. Jako co budeme dělat, aby už to nedělal. Je to spíš o tom jako, aha, slyšel jsem, že vám činí nějakou radost, když se jako poškozujete. Jak to třeba vnímáte? Nebo jako proč je to pro něj důležitý? V čem cítí tu potřebu se poškozovat? Jako je tam respekt tomu člověku, že i když se... Abych to teď řekl jakoby trošku obecněji, tak Open Dialog je přístup založený na respektování vlastně jakoby i traumatu toho člověka, že možná jestli k tomu budeš nějakou otázku, protože snažil jsem se dát dohromady moc velký. Pohodě, v klidu, já jsem připraven, neboj. Mě by zajímalo, jestli se tam dá pracovat i s člověkem, který nemá takový štěstí a má kolem sebe právě okruh nějakých blízkých přátel, kteří jsou ochotní s ním právě něco podobného podstupovat, protože to se bohužel relativně často může stávat, a člověk, který má už takhle silný podporující zázemí, ať už v rodině nebo ve formě přátel, si myslím, že jako nechci říct, že má napůl vyhráno, to by znělo hodně blbě, ale má obrovitánský štěstí. A jak to teda je, když dejme tomu o můj duševní stav, prostě nikdo z mýho okolí bohužel třeba nejeví zájem, anebo ty lidi třeba nežijou, anebo jo, podobným způsobem dá se pracovat i takhle, když nebudu mít to své zázemí? Supluje tam to ta skupina právě, nebo jak to tam probíhá v tomto případě? Primárně se opravdu snaží nějakou vztahovou síť, aby tam byla. To znamená, pokud tam opravdu není nikdo jakoby teď, tak se snaží ten přístup vlastně zjistit, kdo tam třeba byl dřív, a najít někoho vlastně v historické nebo v minulé vztahové síti toho klienta, kdo by třeba pro něho mohl být důležitý, zkusit ho zkontaktovat a zeptat se, jestli by třeba rád nepomohl. Jo, třeba nějaký spolužák, nebo s takovým, s kým se třeba dlouho ten člověk neviděl. Takže dá se to brát i takhle historicky. A nebo často ty lidi mají třeba sociální pracovníky, nebo i lidi tady z těchto profesí, kterým na těch lidem záleží. Takže může tam být zapojený i právě třeba sociální pracovník, nebo někdo takovej, jo, kdo je pro toho člověka důležitý. Většinou se vždycky někdo jako najde, kdo tam funguje jako ta podpora. Ale samozřejmě může se to stát a to už je samozřejmě jako škoda potom, jo, když to dospěláš do toho stavu, kdy... Ale jako Mark v podstatě říká, že jsme sociální společenské bytosti a že každý z nás, když zapátráme, tak někoho má. Takže nestává se to, dá se říct. Jo, snaží se vlastně ten člověk najít někoho, kdo by vlastně nakonec přece jenom přišel. A ne jako z donucení, ale že má zájem o toho člověka. To je tam asi nejpodstatnější, že ono do toho jako někoho donutí, tak tam to asi... by to v podstatě narušovalo spíš ten prostor, že jo. Ale myslím, že kdyby se vlastně opakovalo, že předpokládám, že to nebude asi o jednom setkání, ale že to je o nějaký dlouhodobější práci, tak si stejně myslím nebo cítím, že vlastně ta skupina samotná, ať už třeba ten, kdo by ten dialog vedl nějakým způsobem, anebo tam byl zastoupený, že by vlastně to časem v podstatě suplovalo nějakou přátelskou atmosféru nebo něco takového, jo? Že ten člověk by se vlastně pozvolil a otvíral, víc by důvěřoval třeba té skupině, i kdyby tam nebyly nějaký bližší, nebo jaká je třeba velikost té skupiny, plus minus? Může to být jako minimální počet, že aspoň, já nevím, dva z té rodiny a pak někdo, kdo to třeba nějakým způsobem teda vede, nebo tam to není někdo, kdo by to vysloveně vedl? No, není v podstatě někdo, kdo by to vysloveně vedl. To je právě to, co je na tom, to setkání začíná tím, že vlastně si ten tým zeptá toho člověka, jako jak by si přál ten čas využít, a mluví se o tom, o čem, co je důležitý vlastně pro ně, pro tu rodinu. Snaží se být ten člověk vnímavý a citlivý na to, co je vlastně sdělovaný, a dávat odezvu. To je vlastně jako důležitý, jakože jeden z důležitých principů, jako dávat odezvu, nenechat něco
jakože to bude řečený a nechat to jen tak vyšumět, to když je to třeba důležitý. Jako dávat najevo, že vlastně toho člověka opravdu poslouchám, že to je vlastně i to, co jsem slyšel od tebe, že ti nejvíc chybělo v té klasické psychiatrii, že jsem měl pocit, že tam vlastně ten zájem až takovej není. A, takže to je dost podstatný. A ten počet lidí většinou tam jsou tak 3-4 lidi plus ten nebo 2-4 lidi plus ten člověk, kterýho se to týká. Kolikrát se během setkání přijde na to, že ten, který tam je jako za toho duševního nemocného, není ten, kdo má největší problém v té místnosti. Jo. Umím si to úplně jasně představit. Zajímavé, když tam budou třeba zastoupeny rodiče. No, přesně tak. Často jsou tam rodiče, jakože to. A, takže vyplývá to vlastně všechno z toho a je potřeba, aby to tam vlastně odeznělo, aby ty lidi vlastně cítili, že můžou říct to, co chtějí říct. Kolikrát se právě stává to, že tam říkají věci, které dlouho neřekli, nebo už o nich nemluví, nebo je nikdy neřekli. A tím, že tam je nějaký jako v úvozovkách tým profesionálů, tak a cítí, že je někdo poslouchá, tak to konečně řeknou. A jedna z věcí třeba, která mě hodně inspirovala hned na prvním školení v tom otevřeném dialogu, kterou Mark říkal, že hodně často si ani neuvědomujeme svoje vlastní pocity, nebo co si vlastně myslíme, dokud to nevyslovíme nahlas. A to je na tom vlastně to, sám jsem se nad tím zamyslel, jistil jsem, že to tak je, že kolikrát mám v hlavě tolik myšlenek, že vlastně ani nevím, co si myslím v uvozovkách o něčem. A když to řeknu nahlas, tak si to jako ujasním. Mě to tak trošku zbrzdí to myšlení a dá to takový jiný náhled. Je něco jiného to slyšet nahlas, něco jiného si o tom přemýšlet. Takže je to... Mně přijde vlastně, Mark říkal, že vlastně jezdí po světě a učí lidi, jak spolu mají mluvit, že je to jako super. Je to princip založený na respektu k tomu člověku a to se mi na tom vlastně asi jako líbí nejvíc, že to není takovej ten autoritářský systém, který vlastně jako vytvořila tady, dá se říct, současná psychiatrie, protože byl jsem na školení s Hearing Voices, úplně úžasný, doporučuju lidem, kteří třeba mají potíže z hlasy v hlavě nebo i celkově pro paranoidní schizofreniky nebo tak jako s bludama a tak silnějšíma. Podívat se na Facebooku, jsou vlastně skupiny slyšení hlasu, které začínají vznikat po celé republice. Ten název slyšení hlasu je trošičku limitující, protože právě jejich postupy jsou tak mi přijde jako dobrý, vyvinutý vlastně lidma, nebo vymyšlený lidma, který právě mají tyhle zkušenosti, je to hnutí vyloženě jakoby lidí s vlastní zkušeností a tyhle lidi si vlastně, ty, kteří se z toho dostali, vytvořili vlastně svoje nějaký postupy, který aplikují vlastně dál, nebo předávají dál a je z toho právě hodně cítit ten respekt tomu člověku, že říkají, že je naprosto, že jakýkoliv vysvětlení, který tomu člověku pomáhá a je prospěšný, je v pořádku. Jakože, jestli, jo, v uvozovkách to představuju, tak jakože, jestli někoho uklidňuje to, že si udělá bylinkový čaj, nebo jestli ho uklidňuje, že drží v ruce nějaký určitý kámen, tak mu to pomáhá, tak je to úplně v pořádku. Není to takový ten psychiatrický přístup, jako bylinkový čaj, to s tím běžte někam a kámen zahoďte, protože tady jediná správná cesta je ta pilulka. Že a funguje to. Jakože mají taky docela dobrý výsledky, jako hnutí Hearing Voices, který je celosvětový. Takže možná bychom ten závěr mohli ještě využít i Hearing Voices, kde jsem vlastně na tom školení a tam jsme si pak zkoušeli nějaký hovor, jo, jak to probíhá, jak se facilituje to setkání a té skupiny, protože do Hearing Voices vlastně chodí jenom lidi s tou zkušeností a sdílí si vlastně svoje zážitky, prožitky a jsou to lidi, kteří se s tím snaží jako pracovat aktivně a směřují spíš jakoby k tomu jako recovery, že se dokážou plně zotavit. A není to taková ta... Nechám to tady u toho. A pro mě je podstatný, že to vlastně vzniká po celé republice.
s tím, že no teď to vypadlo. Už asi nejsem ve formě, jak se tady set měl. Pohodě. Mě by vlastně, kdyby se to dalo zjednodušit, tak vlastně ten průběh toho školení, nebo co ty se vlastně tam učíš, tak se paradoxně vlastně učíš mnohem víc jakoby citlivosti, respektu lidskému přístupu a určitý dávce zvědavosti. Jestli se to tak dá shrnout. No, jako já jsem v podstatě říkal, spousta lidí jako bude, a on hlavně spousta lidí má teď jakože otevřený dialog, vy s tím okruhu je braný teďka jako něco jako boom, jako jo, to jediný, že se otevřený dialog nějak jako, a hodně se ptají, čím se otevřený dialog jako vymezuje vůči jiným postupům, že jim to přijde jako úplně stejný a podobně. Otevřený dialog se vůči ničemu nevymezuje, dokonce sám o sobě ani neříká, že je to nějaká metoda, něco takového. Spousta lidí praktikuje otevřený dialog, aniž by tomu říkal otevřený dialog, protože to třeba nikdy neslyšeli. Je to zkrátka přístup, kdy respektujeme toho druhého člověka, zajímáme se o ten jeho příběh a upřímně říkáme, jaký z toho máme vlastně pocit. A ono tak málo vlastně jako kolikrát stačí, jako jenom když člověk popisuje něco, nějaký příšerný zážitek, nějaký trauma, být tam vlastně s ním, být tam, že tam je někdo, komu to vlastně může sdělit, od koho cítí, že ho to jakoby zasáhlo, taky dá se říct. A kdo mu vlastně potom popíše, jaký pocity to v něm vyvolávalo, tak to má vlastně obrovský léčivý efekt na toho člověka. Byť to možná zní jako, no tak někdo někoho poslechne a řekne mu, jak se u toho cítil a jako co, jako trauma tam zůstane. Je to zvláštní, možná tím, že jsme vlastně ty sociální bytosti nebo společenský, tak chceme zkrátka mít nějakou odezvu, chceme kolikrát vědět, že to vlastně není špatně, jo? Že je to normální, to, jak jsme to zažívali, ty pocity. Je to zvláštní, ale takhle málo v podstatě jakoby stačí. A samozřejmě v otevřeném dialogu je taky důležité, že jsou tam vlastně dva ti terapeuti, takže jeden ze základů, a to bych možná ještě zmínil na závěr, jsme tak mluvili vlastně o té psychiatrii, je to, že cokoliv si chtějí říct mezi sebou ti terapeuti ohledně toho setkání s tím klientem, tak říkají na tom setkání s tím klientem a před tím klientem a před celou tou vztahovou sítí. Není to, jako že by si šli někam poradit, nebaví se o tom už pod práci, už s tím zůstávají vlastně jako sami s nějakýma svýma pocitama. A to právě tím, že mluví, jo, přímo před tím klientem, tak jednak to zbuzuje důvěru, jednak to vlastně dává tomu klientovi takový, jakoby, já nechci říkat klient, protože to je prostě člověk a bráním se tady tomu označování, pro zjednodušení asi, pro lepší pochopení je to asi pochopitelný teďka to takhle použít, ale jde o to, že tam sedí třeba, já nevím, Franta, tak si to řeknu vlastně, jo, jak to vnímám jako z profesionálního hlediska, co tam cítím, co tam vnímám. On, neříkám to přímo jemu, takže to neliju na něj a netvrdím, že to, co říkám, je tak, jak to říkám. Dám mu prostor k tomu, aby po každé té reflexi mezi těma dvouma terapeutama došlo k tomu, jak se vám to poslouchalo. Jo, jako jak se vám to poslouchala, co si o tom myslíte vy? Jo, jakože je tam daný prostor tomu, není to jako absolutistický, jako já si to takhle myslím, tak to takhle je. Je to hodně mluvený vlastně vždycky z pozice, jako já cítím. Co mě naučil třeba otevřený dialog hodně, jako tak nepřenášet na druhý svoje vlastní pocity. Že to, že já jsem se v té situaci, že já bych to bral jako hrozně, že to musí být hrozný, teda tohle zažívat. To není správně, protože já můžu říct, já bych se asi cítil jako hrozně tohle prožívat. To je jedna z takových základních věcí, jako které mě tam inspirovaly. A i když jsem si toho byl vědomý i předtím, toho, co teď říkám, tak jsem si vyzkoušel, že to stejně nevědomně dělám. A zažil jsem pár situací na otevřeném dialogu, kdy mi to hodně, hodně otevřelo oči
nějaké sebereflexy svojí vlastní, že do druhých projektuju svoje pocity, že říkám, já cítím, jako, že z tebe bezradnost, a přitom bezradnost byla ve mně, ten člověk si věděl úplně přesně rady. Ale jo, prostě tam se mi to tak jako trošku zvědomilo, že jsem si to prožil. Ty zkušenosti mají vždycky, jsou slova, ale hodnotu mají ty prožitý zkušenosti, kdy to člověk takový ten aha moment, kdy to jako pochopí, prožije a pak už se mu s tím líp pracuje a začlení do toho života, protože už to ví. Takže jo, mluvit z té pozice vlastně já cítím a už to tomu člověku pomáhá. No a jak jsem se o tom vlastně zmínil, tak to bylo taky z toho důvodu, že kdyby pacienti slyšeli, jak se o nich psychiatři baví, když tam nejsou, tak by se jako ti, kteří s tím mají zkušenost jakože s nějakým oddělením, tak si to možná dokážou představit, ale realita může být fakt ještě možná i horší, jako co jsem tak načerpal za informace z éteru. Že opravdu o těch pacientech se za těma zavřenýma dveřma na těch vizitách nebo potom nemluví moc hezky. Což mi přijde jako, že otevřený dialog má jako dva principy. Jednak nikdy se nebavíme o nich bez nich. A druhej, pokud nedokážeš dodržet pravidlo číslo jedna, tak je to zaprvé tvoje chyba, jo, a měl by se zamyslet nad tím, proč to třeba nejsi schopný říct i před tím člověkem, ale pokud už to z nějakého důvodu tak je, tak když už o nich pro Boha jako máme potřebu mluvit, tak jak říká třeba i Dušek nebo Toltéci, mluvme o nich tak, jako kdyby tam byli. A přes to pravidlo už by se jako fakt nemělo v žádném případě zajít, takže to mi přijde taky jako podstatný rozdíl. A úcta z toho podle mě vyzařuje vlastně k tomu člověku, který prožívá nějakou psychózu, že neřekneme, to je úplný temen, prosím tě, on by dneska vyprávěl zase tamhle to prostě a dělat si z toho srandu vlastně, aby hnusnej a to je psychotik a podobně. Jo, že si myslím, že je důležitý mluvit o těch lidech jako lidech, být si vlastně, jo, otevřený dialog vlastně říká, že je to přístup vědomý, založený na vědomí toho, že ten člověk vlastně si prošel nějakým traumatem. Protože to mi právě přijde, že v té klasické psychiatrii, tak jak jsme se o tom bavili, chybí asi nejvíc. Je tam člověk přijde a je vlastně jedno, proč tam přišel, nikoho to vlastně nezajímá, proč tam je. Každý vidí jenom ten psychotický projev toho člověka a nikdo neřeší to, co je vlastně za ním. Že ty příběhy jsou fakt jako hodně silný, hodně těžký, hodně traumatizující. A když si toho člověk je vědomý, tak přece k tomu člověku potom bude přistupovat podle mě trošku větší úctou, že duševně nemocní jsou prostě zkrátka fakt lidi, kteří to měli v životě těžký a zatímco na lidi, kteří to mají v životě těžký, protože já nevím, přišli o manžela, chtějí jim sebrat dům a mají několik dětí a teď neví, co dál, dej to na Facebook, tak se na ně složí půlka republiky a všechno je vyřešený, tak to mi přijde jako lidský přístup. Jo? To jsem nemyslel, že to je něco špatného. To je ten lidský přístup, který by měli mít podle mě i v těch léčebnách. A i když se ten člověk chová prostě třeba kolikrát i může se chovat hnusně, agresivně, nemělo by se podle mě zapomínat na to, že ten člověk se tam nechová jen tak, že se mu pravděpodobně stalo hodně špatných věcí a určitě by mu po nějakém sklidnění třeba pomohl nějaký rozhovor. Super, já jsem tam chtěl dodat, že jsem podobný ten toltecký princip vlastně praktikoval, i to praktikuju úplně v běžném životě a zejména to bylo třeba v nějakém kolektivu v práci, kde bylo oblíbený si vždycky vzít někoho, kdo právě není přítomen na paškál a začít mu mít prdel, jak se říká. A já jsem to většinou, mě bavilo to narušovat tím, že jsem o tom člověku opravdu v tu chvíli řekl něco hezkýho třeba. Jo. A ty si úplně viděl, jak to jako rozbilo tu atmosféru, jak tam všichni jako konečně jako jo, a no jasně, a to je ale takovej debil a včera, a kdyby si viděl. A opravdu tam jenom nadnést tady jako formou té energie, ale zapomeňte taky, že třeba dělá tohle, jo? A nebo vzpomeňte si na tady to a říkám, hrozně rád jsem si s tímhle hrál. Nicméně, hele, máme minutku do konce, a tě ještě poprosím, jestli v rychlosti řekneš nějaký termíny, kdyby se s tebou eventuálně dalo nějakým způsobem sejít, jestli máš nějaký přednášky nebo něco podobného, pochopitelně nějaký kontakty na tebe, ať už facebookový, e-mailový nebo nějaký tvé webové stránky a budeme se loučit. Jasně, jsem na schizahelp.cz nebo
na YouTubeku, tam je myslím asi kanál Jindřich Jašík, ani úplně přesně nevím, abych řekl pravdu, ale myslím, že jsem tam viděl, je to napsaný takhle. Ale na Facebooku hlavně, jakoby Schýza Help stránka, tak tam vlastně dávám všechno, co dávám na YouTubeku a tak, takže myslím, že stačí. A teďka 14.5. tuším, že budu v Ledovci v Plzni, tam to bude zaměřený právě na to recovery, nějaký seminář. Nechám to spíš asi na tom, že bych si chtěl s těma lidma vlastně jako spíš povídat, než bych tam měl s nějakým jako takhle to tam vyprávím. A spíš bych chtěl, aby to bylo nějakým sdílením nějakých prožitků a jsem právě zvědavý, co z toho vzejde a i do budoucna, protože si myslím, že možná by bylo nejlepší, kdybych se věnoval tomu teďka nějakému sdílení s nějakým dalším časovým prostorem, než přednáškám, kde je to o tom jako přijít a něco z patra vykládat, ale spíš mě zajímá, jak to dopadne v tom Ledovci, v té Plzni, což je organizace, na kterou bych se, nebo v Chrcu, tam jsou dvě vlastně Ledovec, Chrcu, no je to propojený, a tam vlastně se snaží zavádět jako pojem recovery a pomáhat těm lidem vyloženě tady s tímhle, takže jsem rád, že se tam můžu podívat a těším se tam. Jsem zvědavý, co mě čeká a když to bude dobrý, když uvidím, že je to prospěšný, tak bych chtěl možná tohle cestu jít dál. Jinak teďka moc akcí nemám, mám to v takových vlastně vlnách, kdy mám hrozně moc akcí, že nevím, ale kam dřív, že přijdu domů, se zase balím někam jinam a teď jsem zase na té vlně, jakože spíš dole, kdy nemám v podstatě vůbec nic a už mě to začíná chybět, už se těším, když by se ozvali nějaký lidi na to zase nějaký akce uspořádat, tak zase bych se rád dostal na tu vrchní vlnu a něco aktivně tvořil, ale dá se říct, že se asi teď hlavně chci realizovat, pokud tohle nepřijde, tak nevadí, asi to tak má být, protože bych se věnoval vlastně realizaci těch videí na to YouTube, kterých teďka vidím asi možná největší smysl. Super, tak jo, já ti moc krát děkuju za tvůj čas, budu se těšit na další vysílání, co si naplánujeme eventuálně, přeju ti hodně štěstí, ať kniha vyjde v hojném počtu a výborně se prodává, protože říkám, mě opravdu zaujala, moc se mi líbila a doporučuji. A zase někdy naslyšenou, eventuálně naviděnou. Měj se krásně, ahoj. Tak jo, ahoj.